Byly mi poslaný SMSky ohledně toho, že by mělo dojít k narušení tady pokoje a klidu a tak dále, proto jsme museli udělat takovéto opatření, které bylo dole, že je to soukromá akce SKD, aby bylo každému jakoby jasný, že se tady, že to tady je jakoby uzavřená společnost, když to řeknu, aby to tady nikdo nebral jako veřejný prostor, když to v tom pravým slova smyslu toho, že by sem vtrhli policajti a kontrolovali nás tady a tak dále. Takže z toho důvodu jednak cenosti si mějte u sebe, aby se nic takového tady nestalo, aby jsme nemuseli volat policajty, nechávat se tady legitimovat, protože o to jim asi jde. Takže to by bylo úvodem, jinak vás tady všichni vítám. Máte před sebou pozvánku, to znamená na to kulatý stůl. A já bych vás požádal, abyste si to nějak tak vzali před sebe a aby jsme si odsouhlasili to, co tady vlastně už jednou bylo odsouhlašeno, že vlastně jsme tady proto, aby jsme diskutovali o těch tématech, která tady byly. Jinak bych chtěl říci, že vlastně tyto témata, která tady jsou na této pozvánce, jsou vlastně klíčová i proto, aby jsme mohli oslovit média. To znamená, to, co se vydiskutuje tady, to bude vlastně naším, když to řeknu, zdůvodněním, proč jdeme k médiím a proč ty média chceme donutit k tomu, aby začaly pracovat a tak dále. To znamená, i tady v těchto bodech jsou vlastně ty klíčové momenty, které vlastně docílí i toho, že ty média budou muset brát v potaz, že je tady i jiný názor, že je tady i jiná cesta. A jde nám o to, aby jsme vyvolali veřejnou diskuzi a postavili se, když to řeknu, za tyto věci, které se tady vydiskutují tak, že můžeme vyzvat potom třeba pány Zavadily a tyto ostatní, aby s námi veřejně konzultovali a diskutovali na to, co se tady dohodne. Takže já bych vás tady tímto takto přivítal a chtěl bych se zeptat, jestli máte něco proti této pozvánce, po případě, jestli je potřeba jí něčím doplnit, protože zbydeli čas, tak bychom mohli doplnit další body jednání na toho třetího, na toho teda druhého třetí, na ten třetí kulatý stůl. Myslím si, že během dne se tady spousta jakoby věcí vyřeší, takže si myslím, že by nám mohlo zbýt, já nevím, kolem druhé hodiny čas na to, aby jsme i prodiskutovali to, co se tady, to, co by se mohlo řešit příště. Jinak odboráři nám tento prostor vlastně dali zdarma a máme vlastně tady občerstvení, který je tady a vychází to 50 korun na člověka, aby jsme tady vlastně nechali personálu to, že tady máme jako i v hospodě bychom si museli, já nevím, koupit jedno kafe, nebo dvě kafe, nebo tři kafe, takže utratili bychom víc než 50 korun. Takže jako, to je o tomto. Dále bych chtěl, abyste se přihlásili s tím, kdo má nějakým způsobem řešení bodu 1, řešení bodu 2 a řešení bodu 3 této pozvánky, to znamená, kdo má nějakým způsobem připomínky, jak by měl vypadat volební zákon, jak by mělo vypadat referendum, i další náměty, které budou k řešení poté. Takže jinak jsou tady lidé, kteří možná neznají, tak po mé levici je Antonín Mareš, náš guru. Spíš můj strejda a člověk, který ty myšlenky skutečné demokracie cítí bytostně a má je vžité. V mé levici je pan Gajdoš, Miloš Cach, kluci z hnutí za Petr Švárc, my se známe, tady je pan Čmička, paní Bodláková, paní Wagnerová, pan Staněk, Láďa Sobotka, Eva Bulková, to jsem já. Roman, Braveneček, Láďa Šich, a za kamerou a Honza Korál,
na kterého bych taky pak, aby nám dal podklady, nebo aby nám tady s tím pomáhal a tak dále. Takže děkuji zatím a byl bych rád, kdybychom se podívali na to, co říkáte k té pozvánce. To znamená, kdo je pro, aby to projednávám bod 1, bod 2, bod 3, tak jak to tady bylo, víceméně je to pokračování prvého kulatého stolu. Takže jsme pro. Jo. Takže děkuji. A teďko bych poprosil každého z vás, který má něco ke změně volebního zákona, jak by tento zákon měl vypadat, tak zhruba, aby každý řekl tak v 10-15 minutách, co myslím jako fundovaně, aby jsme se bavili. Takže čekám na vaše příspěvky plus vysvětlení toho, s čím vlastně přicházíte. Takže prosím. Takže pan Lička. Tak život mě naučil stručnosti a maximálně všechno udělat jednoduše, takže jsem to nějak moc nerozváděl. Takže asi takhle, podle mých jako osobních představ, co jsem nějak za život jako získal nějaké zkušenosti a poznatky, tak já bych řekl, že kandidát do parlamentu by měl být navrhován buď jednotlivou osobou, nebo prostě skupinou občanů, nebo prostě jakýmkoliv třeba stranickým, nebo náboženským, anebo jiným zajímavým družením, třeba spolkem včelářů nebo združením hasičů. To je úplně jedno, ale prostě byla by to jakoby individuální osoba, nezávisle na to, kým navrhovaná. Současný stav je, že prostě je nějaká politická strana a jenom ta navrhuje své kandidáty a hotovo, ani nepřistupujete vlak. A to je naprosto chybný systém. Druhá věc. Kandidát do parlamentu by musel projít automaticky kontrolními mechanismy kvality. To znamená zálec, třeba testy emoční inteligence, testem na detektoru lží a nevím kolik... Janička, za váma je tabule, takže kdybyste si tam ty body, napsal, aby jsme se k těmto bodům mohli v případě vyjadřovat. Janička, tady máme lepší fixáři, že možná nebude psát. Když to nebude psát, tak tady, jo. Kandidát musí být prostě nezávislá osobnost. Říkám, libovolně prostě jednotlivcem nebo skupinou občanů, nebo prostě spolkem hasičů, spolkem včelářů, nebo třeba i svědkou, sektou svědku jeho bavy. To je úplně jedno. Nebo třeba ODS, to je úplně jedno. Ale prostě nezávislá osobnost. Mimo prostě jakékoliv združení. Jako jej, že tam bude sám za sebe. Tak. Musí procházet kontrolními mechanismy, testy emoční inteligence, detektor lží. A já bych ještě navrhoval takovou jednu věc, ale netrvám jako na tom, jo? To je prostě taková úvaha. Zajímal se taky jako roky esoterikou, tak jsem uvažoval, že by jako nebylo od věci prostě takzvaná kontrola aury. Když jsem třeba slyšel o takzvané kriminálové fotografii, ta taky prostě jako hodně prozrazuje o člověku. To, co se on snaží třeba zamaskovat za kryt, tak v tom jako taky něco jako je dost vidět. Ale nemusí, jako, říkám, to je jako jeden, nebo můžou být jiné kontrolní mechanizmy, o nic jiného nejde. Fotografie. Teďka. Jakmile se dotyčný bude zvolen do parlamentu
automaticky nemá žádnou imunitu. Neexistuje prostě to, co jako je teďka, že tam někdo si tam zvolí mezi sebou jako schválně jako imunitu. Prostě bez imunity s výjimkou výroku na půdě sněmovny. Další věc. Podává majetkové přiznání samozřejmě, jaký má majetek před vstupem jako do parlamentu a jaký je prostě, dejme tomu, v průběhu jako období majetkové přiznání. No a je plně trestně odpovědný, pokud se kdykoliv v průběhu toho období objeví nějaký problém, a je prostě během toho období odvolatelný. Trestní odpovědnost. Potom, sestavování vlády, to bych osobně, ale říkám, jako to je zase taková váha, můžou být zase jako jiné jako názory. Vláda by se asi měla sestavovat prostě ze schválených jako členů jako parlamentu. To znamená, že prostě se sejdou a dejme tomu, řekne se oblast zdravotnictví nebo oblast dopravy. Kdo má jaké zkušenosti, kdo čemu rozumí, přejímá plnou odpovědnost a tím pádem jako v podstatě přestane, skončí jako člen parlamentu a stane se jako členem vlády. Samozřejmě, že parlament přijde jako lidi do vlády, tak o to zase parlament úplně z náhradníků. Prezident je volen přímo, to už máme v podstatě teď. Asi takhle. Tohle se mi zdá v podstatě za tu dobu, co se tím jako těmhle věcma zabývám, co jsem se setkal s různýma lidma a vyslechl si se různé názory, tak jako takový nejjednodušší a snad nejsrozumitelnější a nejsnadnější jako spolehlivý systém, ale samozřejmě je to zase otázka diskuse, zase různě lidé můžou mít různý názor a pokud se objeví nějaká jiná varianta, jde nějaké rozšíření, zlepšení, není problém to jako nějak jako nahradit nebo rozšířit, upravit. Takže k tomu asi mezi něco dát, podle mě. To znamená připomínky. Já si myslím, jako, že by, jak byste tady řekl, například ty jehovisti, že to je sekta a že ta by neměla vůbec jako do takovýchto věcí zasahovat, protože my potřebujeme normální lidi s normálníma starostma, s normálníma radostma, ale s nějakým vymýváním mozku a aby prostě zneužívali lidi a vedli si je svým směrem. My potřebujeme lidi s normálníma starostma, jo, a s normálním životem. No to bylo uvedené jako příklad. Ale současně já tvrdím, ani jako příklad bych tohle to nebral. Nějaký cesty domů nebo takové práci hodnot. Ne. No. Normální starosti, nevím, prostě moc. Normální lidi. Všelijakých aktivních společenství a družení existuje. A 153 politických stran dneska aktivních je. Nás je tady asi 15, jako v tom, ale jako máme v republice aktivní momentálně 153 politických stran a 91 tisíc družení a spolků. Ne, to jsem chtěl jako uvést jako příklad třeba ty svědky Jehovovi, že prostě já už dlouhodobě tvrdím, že politické strany se chovají doslova jako sekty. Jo, je prosté sekty, akorát, že prostě usilují o politickou moc. A si myslím, že třeba i kdyby Jehovisté, dejme tomu, já si myslím, že oni se to politiky teda nebudou, ale dejme tomu, že by tam někdo šel, že by prostě neprošel tím kontrolním systémem kvality. To jsou lidi úplně odsidlovat.
No tak říkám, jako může vědět. To nebude. Já mám takovou otázku, jak bude v případě, že to teda budou kandidáti spolku, jo, jak bude vedena vlastně reklama toho člověka, protože pokud ten spolek, jako my jsme se tady usnesli na jednom z nás, jak bude prezentována před lidmi, jo, protože tady nastává ten zásadní problém dneška, kdy ty spolky vymyslí svoje kandidáty, nebo vyšlou je, ale samozřejmě jsou tady kampaně, kde na každém spolku vysí paroubek, takže teď je problém. Právě to je ten finanční, je to finanční uchycení dnešních politických stran a bylo by to právě, si myslím, u těch spolků, které by museli nějakým způsobem vyrávat na finanční zdroje. Ať už toho jednotlivce, anebo na finanční zdroje někoho jiného a tam už jsou zájmy. Takže proto se tam, jestli jste na tím přemýšlel, jak by ti kandidáti byli prezentováni. Já nevím, jestli by se jako tam uplatňovala klasická volební kampaň, jak to známe tady, že se natiskou letáky, teďka oblbujou se lidi. Já bych to spíš viděl, že prostě pokud nějaký, ať je jedinec nebo skupinka, navrhne nějakého kandidáta, ten kandidát ten by první musel projít tím sítem kvality. Pokud by vůbec prošel, pak by, dejme tomu, byl vyhrazen ve veřejnoprávních médiích nějaký prostor nebo nějaký mechanismus, kde by prostě byl třeba představen. Já celkem souhlasím jako s těma, a ještě mi tam třeba, jak jsi říkal, jako ohledně to, já bych to viděl tak, dejme tomu, že najde se člověk, jo, který bude mít 50 podpisů toho jeho navrhovatele, kteří by měli potom právo, kdyby dělal na prachu ti navrhovatele, by ho mohli i odvolat, jo, když by prošel volbám, jako jo, a byl by v parlamentu. A k tomu, nad tím jsem teď uvažoval, jako prostě, jak se ten člověk může zviditelnit. Já to vidím tak asi, že dejme tomu, já jsem tu měl podobné body, jo, jako kandidátor do parlamentu starší 21 let, a čistý trestní rejstřík, při přiznání majetku, musí být navržen aspoň těma 50 volitelama, jo, a nesmí být proti němu být vedeno trestní stíhání. No a dál by to šlo. Kandidát, který splňuje těchto 6 bodů, vyplní nějaký formulář, doloží trestní přiznání, rejstřík trestu, přiznání majetku, tu petici z 50 to a zašle to do nějaké předvolební komise, která, kde bude automaticky přezkoumána, potom zkoumá za to, jestli splňuje těch 6 bodů, jo, protože oni si přeustrujou, jako jestli není proti němu vedené trestní stíhání a tak dále, jestli ty podpisy souhlasí a tak dále, jo. A od té doby by mu bylo vlastně umožněno vyjadřovat se v médiích, jo, a tím pádem by měl zajištěnou jakousi takousík tu volební kampaň, že by se vlastně uměl dostávat jako do těch médií, protože dám příklad, někde, já nevím, v Opavě, navrhnou někoho, kdo bude pod inženýr, nebo kdokoliv, jo, ty jsi Pepo dobrý, jo, a to, nemůže jenom se zvení, on nemá ty prachy, on nemá za svou stranu. A tím pádem by to muselo být zákonem dáno, že když bude mít potřebný ten počet a dostane se projít tou schvalovací skupinou, jo, a tím pádem by už mohl se vyjadřovat a musel by se tu média trošku o něho zajímat. Jo. Tím by se vyřešila tato věc, jako že... Já jsem si udělal pár poznámek k tomu. Jednak úplně na začátku, pojem nezávislá osobnost. Tak jsem na tím trošku přemýšlel, považuji to v podstatě za prostě nesmysl. Jo? I když ještě k tomu, když uvádíte příklady zvolení nebo delegování nějakých osob nějakými sdruženími, tak to už automaticky jakoby je protismyslný v tom, že by byli nezávislí, protože jsou tam za nějaké sdružení. Takže jako, to je jako pro všechny, zamyslet se nad pojem nezávislá osobnost, ono to jako v podstatě není dost dobře možné. Jo. No, jestli můžu. No, nezávislá osobnost v podstatě neexistuje na světě takzvaný nezávislý člověk. No právě. No, protože každý člověk něčem inklinuje. Tady je domyšlen jako tak, že teďka prostě jako se staví kandidátku nějaká politická strana
a prostě jako by lidé volí tu politickou stranu. Jo. Takže tady je to prostě, že oni sice, dejme tomu, volí ho tam, já nevím, navrhuje toho třeba za sdružení hasičů, jo. Ale prostě je to individuální člověk a není tam, není, nestojí jako v parlamentu za ním, s ním žádný spolek, on je tam sám. Je sice jimi navrhovaný, má nějaké své životní názory, představy, k něčemu inklinuje, ale je tam sám za sebe a je kontrolovatelný. Můžu jenom technickou, prosím, mohlo by se teďka udělat to, že by se otočil list a jenom psali se tam tyhle ty, aspoň základní body, jakoby z těch minusů, jo, minusů, prosím, já bych, pojď se mnou a půjčíme si tu velkou tabuli. Já dělám hodně, abyste se chvěl, já Antonín by to nepřežil, že kdybych to zároveň mám psal ty chyby. Já budu jenom pokračovat. Ty kontrolní mechanismy, jo? Říkal jsme emoční inteligenci, detektology, případně tu kontrolu aury. Tady je problém s tou současnou společností. Tohle jsou pojmy, které v tom současném společenském světě jsou naprosto nestravitelné. Právě, jo. Detektology to možná ještě někdo by jak tak pochopil, jo. Ale ty ostatní věci, třeba na, jak udělat kritéria emoční inteligence, to je, já se třeba jak tak dovedu představit, ale prostě 999 problém národa vůbec nemá pojem o tom, co to je. A ještě a věci kolem prostě Kirlianovy fotografie a podobně. Tak to je, že jo, prostě tím, tou současnou kulturou, teda v uvozovkách, odkázaný do staré pavědy, jo, takže tam je to ještě složitější, jo. To souhlasím s tím, že je to nápad dobrý, ale jako v té současné kultuře, v té současné situaci. Můžeme to zredukovat. Je to velmi obtížné. Můžeme to zredukovat třeba od těch takových těch pro veřejnost momentálně obtížně pochopitelných, na takové ty stravitelnější. No, já si myslím, že v současné době, i kdyby se zavedly bez všech těch různých kontrol, kdyby se zavedly třeba jenom ten detektor lží, a kdyby bylo úplné zrušení úřady a tyhle ty další věci, už to prostě je takový prostě jako těžký průraz pro současný systém, no, že prostě tam už v podstatě se nemusíme mít žádné nějaké problémy. Tohle je také rozšíření, doplnění. Začal bych klasický psychotest, takým procházíme třeba šokenezy a tohle, tak to prostě vyhodnotit posudek psychologa a bylo by to přesně. Je to, že to není propo nějaký. On se zjistí empatie člověka a jiný věci. Když tenhle věc třeba dneska autobus jako nepustí, pokud nemá empatie. Já budu ještě pokračovat, nezlobte se. A stejně přesně tak, patří. To je ta možnost, co dneska máte. Fajn. Už to majetkový přiznání prostě, spoustu věcí vyřeší. To, jakoby, to s tím, že není potřeba trestně stíhat, nebo nemůže být, to, že tam nebude imunita, to by prostě, to už se z té současné veřejnosti předložit dá. Jo. Takže to je asi tak téměř všechno a jenom ta věc, tím, že by člen parlamentu byl zároveň člen vlády. Je to ne, trošku... ne, já jsem říkal, že ne. Že z parlamentu by byli vybíráni odborníci. Jo, prostě byl by zvolen parlament. Ano. A teďka by prostě jako se tam sešli a třeba by, dejme tomu, spolu řešili, tak potřebujeme, já nevím, že někoho odborníka, dejme tomu, na problém zdravotnictví, nebo odborníka na dopravu, nebo odborníka na obranu. A teďka prostě, kdo z vás, jako tady z 200, má schopnosti, znalosti, zkušenosti? Jo, a teďka, a kdo, a automaticky, jakmile to, tu funkci vezmete, tak samozřejmě všude platí žádná imunita, nic, plná jako odpovědnost. A ti lidé by prostě tam do toho nešli, je, koridor, to je super, ale prostě opravdu mám zodpovědnost, vím, že teda ty schopnosti mám, tak jdu do toho s tím vědomým zodpovědností a že prostě tím pádem se automaticky sami vyselektují, jako ti nej... odborníci. A jak by se stal členem vlády, automaticky by přestal být členem parlamentu a parlament by byl doplněn jako ze záložníků. To je jedna možnost, no, pak teda jenom krátce to uzavřu. Furt smysl plnej ten koncept oddělení moci zákonodárné, výkonné a soudní. Jo? Což znamená, vláda je moc výkonná, parlament moc zákonodárná. Jo? Což znamená, že dokonce si dovedu představit, že by mělo smysl
delegovat lidi do těle těch orgánů zvlášť. Odděleně. Jo, odděleně. To znamená, že by z toho parlamentu nešli lidi do vlády, ale lidi do výkonné moci, která by teda ještě potom vypadala dost jinak než v současné době, takže by nebyli z parlamentu. Jo. Je to... I to je možné, ano, jako já říkám, jako to je základní návrh, jako není problém jakékoliv jiné úpravy, že to může být úplně jiným způsobem, prostě jenom, aby jsme měli z čeho vycházet a dobrali si nějakého co nejlepšího řešení. Prosím. Jo? Já bych jenom takovou malinkou technickou poznámku, jestli můžu teda se brát za to zvládně, teda, že jsme se teda můžeme zúčastnit v takovým větším prostředí. A jenom jenom tyhle ty věci, to jsou takové ty technické věci, my řešíme, bych řekl, teď jako asi pravděpodobně. Ale my se nejdřív, abychom tu technickou věc vyřešili, jak se musíme dostat k té moci, že jo, chvilku trvá. Ta moc potom vznikne z té vůle toho lidu, teda, která má zavolit. A lid má teda rozhodnout, kdo tam bude v tom prostředí, že jo, tak dále, tak dále. Takže já si myslím, že hlavně bychom se mohli trošičku zaměřit spíš na to, jak se dostat k té moci. Protože bez toho to asi nebude. Že my se chceme dostat skrz ten lid někam, kde jsme mohli rozhodovat. A když nebudeme moc rozhodovat, tak si budeme tady to pozývat. Já jenom to je taková technická poznámka. Já bych na to reagoval, protože to jsou věci, které jsme tady opravdu probírali minule, jak se dostat k té moci, ale my teď řešíme, jak vyměnit ty politiky, jak vyměnit ty, kteří tam jsou, kradou a zadlužují nás, jakým způsobem tam dostat lidi, kteří jsou slušní, morální, a to teď tady potřebujeme vyřešit, protože nemůžeme lidi nahnat, jako to udělali na Slovensku iniciativy, které nahnali lidi do ulic, aby podpořili levici. Ta levice tam už rok je u moci, nic se tam neděje a tak dále. My potřebujeme mít jasný stanovisko k tomu, jak ty slušní lidi tam dostanete. Jo? Takže to stanovisko slušných, jestli můžu teda trošičku zase malinkou poznámku. Slušní lidi se dostanou do volebního systému jedině tak, že je někdo tam deleguje. A teď se musíme rozhodnout, kdo je bude delegovat. A když už je pak někdo deleguje, tak už pochopitelně můžou lidi zavolit. Jo, já, prosím, já jsem nemal... V tomto není problém. No. Máte-li nějaký návrh, jakým způsobem... Já to pak řeknu. To je technická poznámka. Já si nemám problém, já jsem souhlasím. Já říkám, že to je technický problém, jak potom už, ale my se musíme k té moci dostat. A to znamená, že jsme se tam dostali, musí nás někdo zavolit. My se snažíme připravit koncept, který těm lidem chceme nabídnout, aby jsme jako mohli řešit. Já až to pak tohleto skončí, tak já pak bez těch, jestli to volíte v těch 15 minutách, řeknu tu svoji představu. Tak. Jestli můžu ještě k tomu jako té vaší jako poznámce. Samozřejmě, já si tohle taky uvědomuju, že nemá smysl jako se plně jako scházet, diskutovat do nekonečna, pořád jako filozofické debaty odniku vůkám, že je třeba hledat nějakou cestu, jak prorazit. Na druhou stranu musíme mít připravený nějaký základní koncept, protože aby nedošlo do situace, že prostě najednou prostě přijde k nějakému převratu, nějaká změna a najednou my nebudeme mít nic připravené a zase spadneme v podstatě do stejné pasti, jako jsme teďka. Takže musíme mít aspoň nějaký základní výchozí bod. A potom už je uvažovat, jak ho realizovat. Já jsem si tady připravil těch materiálů dneska i více, mám tu i konkrétní jako návrh do toho třetího bodu, jak bychom případně podle mého názoru mohli něco s tím snad udělat, mohli bychom to minimálně zkusit. A zatím jsem prostě sebral tenhle ten čtvrtinu pouze. Já bych se pan Lešky zeptal, já si myslím, že by tu diskuzi měl vždycky řídit ten, kdo přednáší ten svůj návrh, protože je to logický, že vy si to tady, jste si to přednesl a vy si k tomu musíte vybírat lidi a diskutovat s nimi, kterými mluvíte. Ale já se chci zeptat na jednu věc úplně na ten prvopočátek. Já jsem z toho vašeho příliš nepochopil ten prvopočátek, jak se dostanou, jak se vůbec zvolí ty první lidi, který ty první, jo, protože takhle to mě to připadlo, že to je jako, že volíte, že všichni volí všechny, jako, že jste prostě náhodně sebere nějaká z Pardubic, z Budějovic, parta lidí, který navrhnou někoho.
Jo, tohle to mě připadá dosti jako takový divný. Já bych radši, by to, jak může člověk z Pardubic znát, možná znám pana Cacha, protože je z Pardubic a vystupuje dlouho, ale jako já bych radši volil za nějak, jako aby to bylo nějak místně ohraničený, prostě nějaký kruh, protože pana Cacha, já ho znám, ale tamhle třeba jsou lidi, kteří ho neznají a znají ho jenom z těch nějakých představení, nebo jak demonstruje, tak dále, ale vědí houby, co je to za člověka, co doma dělá, jestli se hádá doma, nebo jestli prostě má kolem bytu bordel a tak dále. Čili já bych radši, kdybyste poradil, nebo jak vy řešíte ten prvopočátek toho prvního člověka, kterýho já chci, aby mě zastupoval, protože nemůžeme rezignovat na to, že budeme všichni rozhodovat o všem. Musí mít nějakého zástupce, kterýho jsem si já sám rozhodl, že dejme tomu pana Poneta, ale on nebydlí u mě, já ho nemůžu volit, jo. Prostě někoho, po kom chci, aby za mě někde jednal. Mým jménem. To je moje odpovědnost, že já si někoho zvolím, kdo za mě bude jednat mým jménem. A tohle to jsem tak jako nějak nepochopil, protože jestliže budu já volit do obce, pak budu volit do okresu, pak budu volit do vlády a tak dále, to přece, já si to myslím, já si to můžu představit, prostě to bude to samé jako dneska, že ty lidi budou znát jenom podle toho, jaký bude mít někde životopis na internetu, jaký bude mít obrázek, jestli se takhle stojí a kouká, že jo, tak dále. To já prostě chci, aby za mě jednal někdo, kdo má moji důvěru, a když jsem si ho tam zvolil, tak když on to udělal špatně, no tak musím mít právo ho odvolat. A když to udělám on špatně, tak je to moje odpovědnost, že já jsem ho tam zvolil. A musím za to, jako ta odpovědnost všechno v pořádku, ty testy a tak dále, proti tomu naprosto nic nemám. Ale ten začátek toho, jak jste vy řekl, že to zvolí nějaký spolek, ten spolek, to můžou být lidi tamhle, to je takový chaotický. Jak se bude volit jako ve vesnici, kde bydlí moje babička, kde je 150 domů, jak se tam bude volit starosta? Spolek rybářů, který má členy z naprosto vedlejší vesnice a tak dále. Ty spolky mě do toho moc nehrajou. To mě zavání tím, že si ty spolky prostě domluvějí, tenhle ten bude a tak dále, on nám přihraje prachy, že jo, a tak dále, pro náš spolek, že jo, z rozpočtu obecního. Já bych radši, kdyby to ty spolky prostě byly eliminovaný, aby to bylo volený lidma podle nějakého místa bydliště, který spolu nebydlej. Takhle jsem to... Nepochopil jsem ten začátek, jestli byste k tomu ještě mohl, jinak Pavlička je člověk, který před třema rokama zavedl na internetu diskuzi smlouva z politiky se to jmenovalo? Pracovní smlouva. Pracovní smlouva z politiky a bylo tam 5000, bylo to velmi velká skupina, čili Pavlička je velmi, jako řekněme, známý člověk a já se ho velmi vážím, ale proto chci, aby mě odpověděl na tuhle otázku, jak si představuje ten začátek, že ty spolky, ty mě do toho moc nesedí. Děkuji. Já bych na tohle to reagoval. Já se domnívám, že pan Gajdoš už tady rozvíjí úplně novou koncepci. Tohle to je návrh. Těch návrhů tady zazní ještě několik. Závěrečně nějaký projednání bychom se měli skutečně nechat na závěr. Tohle to už je něco, co přesahuje ten návrh. Nechme ho, on dal nějaký návrh, diskutujme přímo k tomu návrhu a nedělejme konečný závěry. Říkám, jako, ovšem, tohle je otevřená varianta, jenom takové to základní jako minimum. A teď prostě jsme tady, aby jsme se postupně vyjadřovali a hledali na tom chyby a řekli, tak tohle bychom dali jinak, tohle bychom poslali jinam. Jo, takže může to být, já nevím, varianta, že třeba bude jeden z Moravy volit třeba někoho z Prahy, anebo naopak můžeme volit jenom v nějaké malé lokalitě obce, jo, nebo můžeme použít mechanismus třeba ze skutečné demokracie, jo. Jako říkám, ty možnosti jsou různé. Ale každopádně já bych se jako nebál, že tam dostaneme nějakého člověka, který by tam dělal nějaké svoje triky, protože právě spoléhám na to, že ten mechanismus, kontrolní mechanismus, že prostě ten ho vyselektuje, ten vyhodí. No prostě opravdu, i kdyby si tam rybáři řekli, tak my tam třeba zvolíme Pepíka, který nám přehraje nějakou zakázku protekční pro náš rybník, tak prostě on bude muset projít těmi testy, bude muset projít testem detektoru lží,
teďka bude úplně bez imunity, ne jak dneska, že si můžou udělat, co se chtějí, jak ten, jak se jmenuje ten, to je jedno, prostě se nespomenu, co ho je teďka zavřený zase. No prostě nebudou mít imunitu a budou vědět, že kdykoliv prostě jakýkoliv krok jejich je kontrolovatelný a stíhatelný. Takže si velice dají jako pozor, aby tam opravdu dělali nějaké jako neplechy. Jo. Takže já bych hodně, samozřejmě říkám, jsem pro, dolaďme, měňme ten systém jako výběru kandidátů. Klidně jsem i pro systém tady pana Mareše, nemám s tím problém. Jenom říkám, že hodně spolehám prostě na ty kontrolní mechanismy. Já jenom technicky. Napsal jsem tady nějaký postřehy, který tak nějak pramění ze mě. Mínusy toho, co je jenom plamička, protože se diskutujeme o tom, aby jsme vybrali to nejlepší. Takže musíme na tom konkrétním návrhu vždycky hledat ty mínusy, které tady jsou. Já jsem tady napsal, když budete nějaký vnímat ještě další, tak je řekněte. Jo. Já jsem tady napsal mínus. Volba delegátů spolků, finanční zájmy. Zase každý spolek, který existuje, tak má nějaký zájmy. Většinou jsou finanční. Jo, jestli to budou spolky rybářů, i ty mají v podstatě možná nějaký finanční zájmy na trh a tak dále. A to je jako jenom přehnaný. Jo. Dále tam, jak řešit politickou reklamu, to jsme se o tom bavili, to znamená, jak reklama bude fungovat, jakým způsobem bude ten člověk prezentovaný, pokud ho vybere spolek rybářů. Jaké komise budou rozhodovat o kompetencích lidí, kteří budou kandidovat? To znamená, že teď jde o to ještě zase vybrat čistý lidi, kteří budou vybírat ty lidi a kteří budou v podstatě tu morálnost toho člověka hlídat. Takže jsme u dalších voleb dalších lidí, kteří budou v kontrolních nějaké komisi. Kdo bude komise sestavovat? Jak budou voleni ti lidé v těch komisích? To, co jsem teďka říkal. Nebezpečí spolku je většinou o společném zájmu. Takže bohužel bychom byli v tom, co jsme dneska asi si myslím, v těch spolcích, protože ty politické strany, které tady jsou a jsou podporované finančníma zájmama a udržení ekonomického finančního systému, pořád je to o tom, že oni budou mít navrch, protože pokud mají peníze, mají možnost se scházet, mají možnost, no, takže to jsou nějaký mínusy k diskuzi. Máte ještě někdo nějaký mínus k tomu, co tady je? Jako zodpovědnost ano, pokud se prokáže jednoznačně, že ten člověk zavinil něco, tak ano, ale ne zodpovědnost maximální, protože potom by tam nikdo nešel. Takhle, já k tomu řeknu jednu věc, tu odvolatelnost budeme ještě řešit zas v dalším bodě. Jo, takže teďka je důležitý vybrat princip, jakým způsobem ty lidi dostaneme do řízení správy země, aby to bylo před lidmi tak, jak to má být, protože my nemůžeme lidem říct, že my jsme ti, kteří budou sedět v parlamentu. My musíme lidem ukázat princip, jakým ti lidi do toho parlamentu půjdou. Takže to je... Moment, já bych teďko, protože 15 minut plus 15 minut je 30 minut, takže já bych prosil, abyste se přihlásili, kdo má změnu volebního zákona v určitým postupu, aby se tady dal prezentovat, protože potřebujeme teď, místo aby jsme tady nezabředli do diskuzí, tak kdo se přihlašuje jako další z volebního zákona, takže vy, další, kdo má nějakým způsobem připravený. Já je to hodně podobné, tam by byly jenom... Honzo, pak mám k referendu. Dobře, takže já bych teď tuto diskuzi na chviličku, nebo tuto diskuzi, protože budeme se dál stejně bavit, i vy budete připomínkovat, diskutovat s dalším návrhem. Takže já bych přešel k vašemu návrhu volebního zákona. Tak já jsem jenom Staněk František a já bych to chtěl tak nějak trošku sjednotit, protože ty pojmy české a různých výrazů, různých pojmů. Tady se píše svůj návrh volebního systému. Systém, rozumím tomu asi tak, nebo jestli tomu rozumíme všichni stejně, to se můžeme domluvit. V podstatě my se musíme domluvit, jestli chceme parlamentní demokracii, nebo jestli chceme mít přímou demokracii a ještě v té přímé demokracii chceme mít prezidentský systém nebo parlamentní systém. Pak teda se můžeme ještě domluvit na tom, nebo vzájemným vyjasněním si těch daných slov, se musíme domluvit, jakýho teda toho člověka tam chceme mít. Čo? To je asi ten kámen toho, že bychom tam chtěli mít dobrýho, morálního, profesionálního jakoby člověka, který teda dostane nějaký počet hlasů, dostane se někam a pak tam bude někde moc rozhodovat o našem osudu. Jo? Protože to musíme si na rovinu říct, že volba lidu někam přenáší nějakou
pravomoc, takže bez toho to asi nebude dál, než se domluvit, jakého toho člověka tam chceme. Dneska, jak říkáte vy tady, jak jste naznačil, jsou nějaký takový ty, že jo, detektor lži a tak dále, tak dále. Všechno je možné. Všechno je možné. Ale já bych si dovolím říct, že vlastně, když se domluvíme na tom, že by měl být parlamentní systém, tak jsou tam ty parlamentní strany. Když se domluvíme, že bude prezidentský systém, no tak i tam je řešení, že by ty parlamentní strany tam být nemuseli, ale prezidentským systémem zase si ten prezident vybírá a volí si tu vládu sám, respektive on potom na základě nějaký ústavnosti dostane teda mandát k tomu, aby si zvolil tu vládu a vláda pak kočírují do země. Chceme teda mít stát, který má dobrou vládu, ano, to si asi řekneme, že chceme, a chceme mít stát, kde jsou lidi v podstatě v ústavním, komfortním systému, kdy prostě mají zaručené nějaké své práva. To znamená, to právo znamená mít i právo volit, ale ne povinnost volit s proměnutím, protože povinnost volit, to si myslím, já mám právo jít volit, ale nemusel bych jít volit, když nechci volit. To by mě mělo být rozčatný právě jako na základě nějakých svobod, přece mě nemůže státní moc nutit něco, co třeba já nemusím zrovna chtít. To je taková poznámka k tomu. A teď ještě teda k tomu volbnímu systému. Teď jsem trošku malinko naznačil, že to má dvě roviny. Jednu rovinu to má ten lid a přenesená zodpovědnost toho lidu někam k ústavnímu nějakému principu, teda k ústavnímu pořádku, který si myslím, že by měl být nějaký ústavní pořádek. A na základě toho potom by se mohly konat nějak ty volby. Ale aby jsme se k tomu dobrali, tak musíme opravdu získat KCO nebo vaše skupina nebo kdokoliv jiná nějakou možnost to ovlivnit. To jako si myslím, že by mělo být, protože bez té možnosti to ovlivnit opravdu budeme si jenom povídat. Opravdu to bude každý návrh, budeme to promílat a tak dále a tak dále. Dokud teď dneska je zde teda parlamentní systém a zastupují vůli lidu teda ty politické strany, které pak delegují do toho parlamentu, přes poslaneckou sněmovnu, přes senát a tak dále, kdy už máme tu moc zákonodárnou, výkonnou a soudní, kdy to zase ta vláda diriguje, že prezident dovolává to ústavní soud a tak dále, bankovní radu. Takže to je dost poměrně složitý a udělat z toho to, že všichni budeme moudře někoho jenom volit a ty budou zase volit a ty zase budou kontrolovat, to lze, ale v nějaké společnosti, která už má nějaký morální vyšší princip, že trošičku, jo. Jako je třeba Švýcarsko nebo tak. Já se obávám tady, že když já budu chtít referendum třeba místně, že ta ruška tam nebude, příklad, když řeknete, jako třeba malinko přeskočit, no tak budou všichni hlasovat, ta ruška bude nebo nebude platný vokácí. To se bojím, že prostě to je jakoby zneužitelné. Takže musíme dostat to do ústavního rámce. V ústavním rámci potom musí být právo teda lidu, že můžu volit teda. A vybrat toho občana, teda toho nejlepšího, nejspolehlivějšího, že jo? Ale to nikdo neozhodnotí, protože jak říkám, můžete mít testy, jaký chcete a stejně uděláte chybu. Někdo může udělat chybu. Jsme lidi, rozumíte? A pak jste v určitým zájmu v ekonomickým, kdy prostě fakt tu chybu uděláme. Pak se ještě můžeme bavit o systému, kdy prostě je fakt jako následující komunismus, kdy prostě nejsou politický stav, není nic, není měna, není nic. No a pak je dělba práce. Kibuc, vyzerali třeba například a tak dále, tak dále. Tam to fungovalo na začátku. Vybili peníze, nebylo nic, společně pracovali, společně si volili, řekli si, co budou dělat a tak dále. Takže, abych to shrnul. Morální jedinec, občan, lid, se má někam dostat a přenést svoji vůli na někoho. Ten někdo, kdo dostane tu vůli, potom bude pracovat ve prospěch toho lidu. A zase to musí být ten ústavní rámec. Bez toho ústavního rámce opravdu se nikam nedostane, protože pak bychom se dostali do banánové republiky, kdybychom prostě měli tady všechno, jako všichni bychom byli a tak dále, tak dále, a nikdo by nás nerespektoval. Ani to lidi nebude zajímat. A jestliže potom bychom se měli ještě dostat, mám ještě nějakou minutku? Máte hodná? Já se ptám, jestli mám ještě nějakou minutku. Tak. Třeba ne, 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 ne. Jo? Jo. Takže bych chtěl ještě jenom tak nějak podotknout ještě tyhle ty věci v tom volebním systému, to je ta technická část, to řešíte správně, to je dobře, ano, to je velmi správně, to já s tím souhlasím. Já jsem řekl taky tu technickou část a řekl jsem taky tu výkonnou část, jo, protože bez toho to fakt nepůjde. Ještě bych chtěl zmínit, co mě tak jako, bych to ještě rozdělil na ten parlamentní systém a prezidentský systém. Ten prezidentský systém má jednu výhodu v tom, že teda jsou tam taky politické strany, a nebo nemusí tam být politický strany, ale říkám, že teď se pohybujeme nějaký parlamentní systém, kde jsou politické strany na nějaký scéně. Že? A ten prezidentský systém má jednu výhodu, že tam, když ten člověk dostane teda tu zvůle lidu, teda dostane ten mandát,
tak opravdu to má silný hlas, protože on vlastně zodpovídá. Ta vláda pak zodpovídá za všechno, nemůže se dělit parlamentní demokracii o tuhle tu stranu a tady tam je, Topka mě donudila k něčemu, rozumíte mi, a Véčka udělali tohleto a tamty udělali tohleto. Ten prezidentský systém funguje tak, že prostě opravdu ten prezident si zvolí v sobě ty frajery a prostě ta vláda nese plnou zodpovědnost. Jsou takový státy ve světě, kde ten prezidentský systém funguje a mají tam taky politické strany a jsou celkem šťastný, bych řekl. Bohatý, vytvářejí bohatství, můžou udělat sociální programy, protože jedině bohatý stát může udělat dobrý sociální program. Chudý stát to nevyrobí, ten udělá akorát dluh. Takže ten prezidentský systém, a co se týče teda toho systému parlamentního, ten je tady a s tím nesouhlasím zásadně, já, vy taky pravděpodobně. A tento parlamentní systém je k ničemu. Úplně. Protože ta přenesená zodpovědnost přes ty parlamentní strany je prostě korupčně znemožněná. Tam v podstatě ta vláda už by dávno neměla být, už minimálně rok. Co policie vytvořila takový kaos a oni se neštítí stát poklena v bahně. Parlamentní demokracie, parlamentní volební systém, který máme teď, bavíme se o tom volebním systému, že v podstatě jako, aby Karolina Pík a pan teď Kausek, že prostě to můžou ty lidi shodit daleko dřív, není v zájmu tadyhletoho státu, aby tam tato strana byla, respektive aby tato vláda teda fungovala. No. To je jenom tak trošku jako na okraj. A co se týče dalších věcí, já jsem přesvědčený, vítězně jsem přesvědčený, že naše republice by slušel prezidentský systém. Prezidentský systém založený na určitým nějaký parlamentním systému, protože musí být nějaký systém, kde prostě se přijímají zákony, musí být nějaká soudní moc, musí být nějaká vláda, která to prostě řídí a tak dále a tak dále. Takže to je hrozně moc otázek, hrozně moc odpovědí, ale v každém případě volební systém zrušit parlamentní demokracii a přistoupit přímé demokracii, prezidentskému systému výkonné moci a udělat něco pro stát, aby prostě stát fungoval, aby prostě vykládal bohatství, aby se měli všichni dobře v sociální oblasti, protože ne každý jednotlivec je schopen se o sebe sám postarat. My musíme teď koukat na to, že ten sociální systém toho státu musí někde na něco brát, že jo, když se uspokojit v nějakých oblastech. A když na to nebude mít ten stát, tak prostě budeme zase tam, kde jsme, budou revoluční, budou revoluční, budou Slováci, se tam dají komunisty třeba, ale nás to nemine. Ta komunistická strana z ČSA, z ČSSD prostě zvítězí v těch vašich buď předčasných nebo řádných volbách. To nás nemine, s tím nepopočítejme. A my musíme udělat všechno možné, co jsme teda pár těch jedinců nebo nějakých těch skupin na té Facebooku, nebo jak se schromažíme, jak se združíme, udělat všechno možné pro to, aby při dalších volbách potom jsme získali takovou sílu, takovou pozici, aby jsme mohli mluvit něco ovlivnit, protože jinak bychom v podstatě jenom mluvili. Tak to je všechno, děkuji vám za pozornost. Honza se hlásil. Jo, no, v podstatě jo, já jenom koukám totiž, jako tohle, co říkáte, to jsou právě všechny ty všeobecní věci, kterými tady skutečně řešíme roky. Jo? Takže jako v těch úvahách jsme, to už máme roky těchto úvah, doslova skutečně roky těchto úvah za sebou. Jo? Takže dneska jsme tady skutečně kvůli tomu, aby jsme se podívali na konkrétní, řekněme, návrhy, které povedou ke konkrétním návrhům konkrétních zákonů. No, takže jenom si myslím, budeme, jak jsme říkali, moderovat, budeme si každou ty diskuzi, které těch kratácím, tak budeme dirigovat si sami, že? Přesně, to, co jste říkal, prezidentský systém a přímá demokracie je protimluv. Jo, to je nesmysl. Tak můžu odpovědět, no, tak musíme to taky rozložit, že tak vidíte se, parlamentní demokracie a přímá volba, ta parlamentní demokracie, co znamená přímá demokracie. Přímá přece demokracie znamená, že lid volí přímo. Lid volí přímo někoho a parlamentní demokracie znamená, že prostě lid taky volí, ale volí zastupitelskou demokracii, kdy prostě tam ty parlamentní strany si udělají, co chtějí. Že jo, to bohužel takhle to je, takhle to funguje. Co se týče přímé demokracie, přímá demokracie znamená přímo, že volím. V Americe volej přímo, občani volej prezidenta. My jsme se letos pokusili volit poprvé přímo prezidenta, nešlo to přes politické strany, lid zavolil přímo. Ale pak se bavíme, má to dvě části, je parlamentní demokracie a pak je prezidentský systém vlády.
Protože parlament přece souhlasí s vládou, vyslovuje jí důvěru a nedůvěru. Takže my to musíme položit do dvou rovin. Buď budeme chtít parlamentní žvanírnu, jako za Gottwalda, anebo budeme mít prezidentský systém, kdy prezident si zvolí svý členy vlády, nese plnou zodpovědnost, nezodpovídá se těm politickým stranám, zodpovídá se jenom tomu parlamentu a tomu senátu. Můžu na vás? Povídejte. Takže já bych na to, jak jste říkal, ten prezidentský systém, a zároveň ten parlamentní, tak v ústavě je taková krásná schoda, kde vlastně prezident může dojít ke schodě s premiérem i s vládou. A přesto bude platit to, že občané mají právo podílet se na správě věcí veřejných přímo dle článku 21. To znamená, ten rozpor v tom, co tady je v ústavě, není. Jo? Jednak prezident republiky jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády, to nepotřebuje nikoho. A zároveň my v ústavě nebo v listině základních práv a svobod v článku 21 občané mají právo podílet se na správě věcí veřejných přímo. Říkáte, že vlastně přímo. Ale ona ta věta pokračuje, nebo svobodnou volbou svých zástupců, to znamená přímá volba prezidenta, která tady byla vzpomenuta, byl podvod. Přímá volba nebyla, protože to, co proběhlo, bylo to, že nám nadiktovali politické strany ty své bujery a na základě toho vlastně, na základě toho tady došlo k uvozovkách té přímé volbě prezidenta. Takže jako přímá volba prezidenta si představuju tak, že si každý občan v této republice zvolí toho, koho nosí v srdci. Takže to tak nebylo a to je přesně ten krok, kdy lze, nebo jak se ta přímá demokracie dá zneužívat. Jo, prosím vás, já budu odpovídat panu Konertovi a pak si můžete hlásit další, jestli teda platí ta dohoda, když jsme se domluvili. Jo? Takže pane, jestli můžu říct, pane Zdeňku, pane Konert, tady je v článku ústavy ve výkladu, jestli prezident odvolá, přijímá, já s vámi souhlasím, tam je dvojí výklad, ale vždycky teď bylo doposavat ještě od toho Masaryka, že prostě parlamentní strana, která zvítězila ve volbách, měla právo navrhnout člověka, který si k sobě vybere tu příslušnou vládu, přistoupí před prezidenta a prezident jmenuje tuto vládu, protože tak to bylo. Pak vláda předstoupí před parlament nebo před senát a požádá o vyslovení důvěry. A je-li důvěra vyslovena, tak vláda vládne. Dneska se to tak praktikuje taky tak. Klaus, Zeman, já nevím, kterýkoliv, Havel šel před komunistický parlament, nestyděl se. Havel šel přes komunistický parlament pro schválení prezidentem, přísahal na komunistickou ústavu a dělal revoluci v roce 89, pane Kone. To je jen tak na okraj. A co se týče dalších věcí, tak já bych to asi viděl možná takhle. Ono, ústava a výklad zákonů, to je právě ono, to je právě, až budeme mít tu moc, tak to můžeme změnit tu ústavu. A když ji nemáme, tak ji nemůžeme změnit. Jak ji změníme? Já bych řekl, že není potřeba měnit ústavu, spíš právě ty zákony, které jsou v rozporu s ústavou a s listinou zákonů. Ale znovu říkám, že od dob revoluce, od dob roku 18, kdy jsme svrhli monarchii, tak prostě funguje nějaký parlamentní systém, kdy prostě vítězná politická strana sestavuje vládu, jde před prezidenta, jde před parlament, odsouhlaseno a vláda funguje. Může jít kdokoliv vyslovit nedůvěru. Sociální demokracie vyslovila pětkrát nedůvěru, bylo to zbytečný. Nejdřív měla 118, pak má 101% vláda. Víme, že tam jsou oligarchie, že tam jsou různý business skupiny, víme, že to neprosadějí. Prostě říkám, tenhle máme do půl roku, jinak to nemá cenu vůbec nic dělat, a nechat teda předčasné volby už být a soustředit se teda na žádný volby. Ale jenom chci podotknout jednu věc. Ústava je ústava a jak je vykládána, tak je dneska vykládána. Nikdy nemůže prezident dneska Zeman využít toho institutu, že by šel a odvolal by tu vládu. Nemůže to udělat. Protože ten výklad je takhle daný a jestli tam někdo si vykládá, že by mohl tu vládu odvolat, tak jak to udělá Zeman? Neudělá to. Neudělá to žádný prezident. Takže my se nemůžeme opravdu spoléhat na to, že by někdo nás poslechnul, že by nás někdo bral v potaz, že by řekli, tak chovejte se takhle. My jsme napsali za KC, oni jsme napsali pár bodů, o kterých nám mě mrzejí v tomto státě, že jo, mrzí mě to už od roku 80, 79 nebo 80,
Ale vtip je v tom, že to je marný boj, těžký boj to je. A můžu vám říct, že jsme napsali paní Šimůnkovi, napsali jsme panu prezidentovi, dostali jsme dvě odpovědi se ztratily ještě cestou poštou. My píšeme dopis do Turčana, já chci odpovědět v tom ránku, jo. A v podstatě oni nám pošlou dopis volně poštou, ne doporučeně. Takže my víme, že to je špatný v tomhletom státě. Já jsem o tom přesvědčený, ale pojďme to změnit v tom smyslu, že donutíme něco dělat. Pojďme je donutit něco dělat. Máme poslance, máme co dělat, nic. Povídejte. Tak, takže jenom dvě věci krátce, jednak k tomu systému přímé demokracie. Tady asi teda došlo ke zmatení pojmů, jakoby, že přímá volba zástupců není přímá správa těch věcí veřejných, že jo? To znamená přímá správa je třeba rozhodování v referendu. Jo, aspoň to je jenom jako k těm pojmům, v tom smyslu, v jakém se dostaneme třeba v těch iniciativách, které tady u nás teď jsou používány, nebo vůbec na celém světě. Jakoby. Přímá demokracie je přímý rozhodování o tom, co se bude dít, jestli se bude stavit silnice nebo ne. Jo? Nikoliv přímá volba zástupců. Já jsem to dal do souvislosti v tom smyslu, protože kdyby se měli tohleto, tak se nám to zahltí ten systém a nikdo by to teoreticky v podstatě nedal dohromady. Já chci jenom rozlišit, že máme referendum místní, dneska máme místní referendum, máme, je na to zákon, jde. Znovu jsem dal takový malinký příklad. Když já budu chtít hrušku, a tam mám stromek hrušku, jo, a někdo se tam vzpomene v tom referendum, příklad, budou tak nastavený pravidla, bude ten systém tak nastavený, že to bude moct každý takhle navrhnout, že tomu Staňkovi tu hrušku. Já myslím, že tady ani nemusíme pokračovat dál, jo, protože třeba jmenovat kohokoliv. Problém není v tom, koho bude jmenovat. Problém je v tom, že on musí přestoupit před parlament a ten parlament mu musí tu vládu schválit. Pokud mu ji neschválí, tak ta vláda není, ale může vládnout takzvaně v demisi. To znamená, že může nastat situace, že třeba teoreticky může rok nebo i více vládnout. Doufám, že nějaký takový paskl se tady nikdy nestane, ale teoreticky je to možný. Takže tolik k tomu. Další ještě věc. Prezidentský systém existuje. Existuje například ve Spojených státech, kde prezident se skutečně jmenuje vládou a nižší stupně jsou dělaný poněkud jinak. To znamená, tam existují tzv. Guvernéři, to jsou vládci těch jednotlivých států a podobně na nižší úrovni. Ale já se osobně domnívám, že to, nevím, mně to připadá, že to není to pravý ořechový. Já jsem jenom k tomu chtěl říct pouze tohle. Já nechci o tom nějak vést další diskuzi. Já to beru technicky, jenom jako připomínku. Já mám technicky, pane, váš odpovím, jo? No tak vy řídíte to diskuzi, vy jste ten. Já jsem dal jenom připomínku. Jasně, pane Mareš, asi technická odpověď, co se týče té ústavy. My víme, že ta ústava se dá nezvýbá. Tam je ta ústava se na pohledat už od té doby, co vznikala, a to je špatně. Proto jsem říkal, že to pak musí být zakotvený v ústavním pořádku, když se to nedá moc volit. Moment. Když ústava je nejvyšší zákon této země, který nesmí být nějakým způsobem takzvaně ohýbán a všechny zákony s ním musí být v souladu. My tady máme ale zákony, které s ním nejsou v souladu a takzvaně se to ohýbá přesně tak, jak vy říkáte. Takže my teď potřebujeme v tom udělat pořádek. KCO nastoupilo institucionální změnu, já jsem o tom informoval. My s nima zatočíme jenom korespondenčně, protože my potřebujeme nějaký dokladnice, jak umějí odpovědět, co dělají. My to pak přes různý ambasády pošlem dál. Oni se o tom ví, co se tady děje, že je tady hrozný bordel. Oni vědí o tom, ale nemůžou dělat nic jiného, než čekají na to, až na nějaký podnět, až budeme mít něco písemně. Paní Šimůnková nám odpověděla pana Cacha, dala nám odpověď. Bavíme se teď o tom ohýbání o té ústavy a bavíme se o těch zákonech. Dávám vám odpověď na pana Smetanu. On, pan prezident, místo toho, aby se lek, tak udělal mezinárodní amnestii zbytečně. On měl pustit politické vězně, on měl zastavit trestní stíhání, má Cacha, měl zastavit trestní stíhání, ale to neudělal. Lek se toho, radši pustili všechny kriminálníky, jo? A to přece není kvůli panu Cachovi, to mě nevykrájte. No, počkejte, ono to má souvislosti. A co se týče dalších věcí, no to není rovnou půli panu Cachovi. Pan Cach tam byl jenom vypíchnut s panem Smetanou, co se týče jako zástupce lidu, pak jsou tam institucionální nějaké organizace, jako je třeba Genocida národa a tak dále. To byste se o tom museli trošku pobavit, to je trochu složitější. Ale pravda je, že náš stát od této doby je pod neustálou kontrolou, věřte tomu. Takže já jenom chci říct, je to potřeba dělat ten tlak, vystupňovat tak,
aby jsme tu ústavu udělali v tom smyslu, aby se už nedala ohejvat, protože tady, jak říkal pan Koner, má pravdu v tom, že tam lze ten výklad udělat, ale nikdo to tak prostě neudělá, prostě je to tak, jak to je, média nás semelou a tak dále a tak dále. Já to jenom velice krátce té věcné diskuzi. My tady skutečně jsme dneska k tomu, aby jsme si přednesli nějaké návrhy nějakých zákonných změn, takže bych prosil prostě ty obecní věci, které dělají fakt prostě všichni víme, známe, že ústava nefunguje a tak dále. Takže aby jsme se s tím dovolením. Já chci ještě se jenom vrátit k tomu lénu. Hledáme a diskutujeme o mechanismu, který umožní vstup lidí do řízení a správy země, a to tak, aby to, co dokážeme vydiskutovat, aspoň my jako aktivní lidi, bylo ukázkou transparentního mechanismu volebního zákona, který bude mít minimum slabin, které by škodil lidem a zemi. To je to, co chcem. My hledáme ten mechanismus, jak ty lidi dostat do řízení a správy země. My víme, že tohle je všechno špatně. To je jenom k tomu a ještě se vrátím zpátky teda k tomu, co jste říkal k tomu vašemu návrhu. V podstatě vy navrhujete prezidentský systém. To znamená, že já osobně, zase jsem tady zapsal pár postřehů, prezident si vybírá vládu. Jo, tak jste to navrhnul, že by eventuálně mohl být ten systém vedený v řízení a správy země. Je to tak? Můžu. Jsou švestní hrušky, jabka, třeště, já myslím, že jsme tady v košíku hrozným ovocným sadu, ale prosím vás, já znova, můj bytostný zájem je přesně to, co říkáte vy. Přesně, aby ta vůle, aby se tam dostal ten člověk, zodpovědný, a pak to má nějaké následující kroky, protože my nemůžeme tam dostat. Já bych reagoval. Řekněte způsob, neříkejte, co by se mělo stát, říkejte, volby, jaké volby. Vy nechcete bohatý stát, nechcete bohatý lidi, nechcete finanční instituce a chceme jít do voleb. Kdo nás podělá? Všechna politická strana. Kde vy budete mít reklamu? Můžete nejak tomu, jsme tady rozdělili mezi sebou, já teda jsem tam takhle jednu věc, já vás chápu. Ale teď řešíme tu podstatu. Jak ty lidi, jak předvést lidem, že my se dokážeme shodnout na tom, jak jim je volební zákon, který tam ty lidi, kteří budou dělat to, co chcete vy a to, co chtějí ostatní dobří lidé, jak ti lidé tam budou vsunutí do toho systému. To znamená, že my musíme ukázat lidem, jakým způsobem, aby to bylo transparentní a čestné. My musíme vědět teda, co chceme, jestli chceme teda mít od těch lidí. Ne, vy prezentujete prezidentský systém. Ne, to může být parlamentní, to může být parlamentní demokracie, to volby a prezidenciho parlamentní systém, to nemá vůbec co společného, to je jenom technická záležitost. Já chci podotknout, s prominutím chci podotknout, že vy chcete, jak tam toho člověka dostat, ano? A domluvme se na tom, jak tam toho člověka dobrýho, moudrýho dostat. Čekáme na váš návrh. Já čekám na můj návrh. A já vám říkám, že to musí se tam ten dotyčný dostat ne přes volby. Přes svobodný volby. Přes tento systém? Tak ho zrušme ústavu, zrušme revoluci, no tak... Já jenom se ptám. Moment, já bych, to teď už jako to je zbytečný. My nechceme měnit ústavu České republiky. Jestli si tohleto nikdo tady není schopen uvědomit, tak my neměníme ústavu České republiky. My pouze zde vybíráme volební zákon, který bude v souladu s ústavou České republiky. To znamená, my nebudeme měnit ústavu. My musíme změnit volební zákon, který tady je takovej, že je opřený pouze o nadřazenost politických stran vůči občanům. Občan tvoří stát, stát je občan. A když občan tvoří stát, má právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. To nejsou politické strany. Parlamentní politika není v zásadě o politických stranách. Tam nikde není psáno, že pouze politické strany. Víte, politická strana jako taková, která je tady jakoby zmiňovaná nebo o těch politických stranách v uvozovkách, to je stejně jako když jste u soudu a tam je prava žalující, prava strana obhajující a tak dále. Politická strana, jenom proto, že se jmenuje politická strana, to ještě neznamená, že je tady v ústavě zanešena. To není. To budou vypáři teda. No. Ne, ale... nám jde o občany. Pane Bonet, podívejte se takhle. Vy jste nepřines návrh. Jako... Já jsem přines návrh. No, ne, vy jste přines konstatování stavu. Ne. A neřekl jste, jakým způsobem se ten volební zákon má směřovat tak, aby se do toho dostali občané. Morální, slušný, s kreditem. Občan má právo volit, to jsem řekl na začátku, má právo volit.
Teď jsem to nezačal. Ale to přece nikdo nespochybňuje. Ne, nespochybňuje. Máte asi zvolit svého zástupce nějakého. A vy chcete v reálii tam dát toho zástupce, aby všichni rozhovorili o všech, rada moudrých. Jestliže tam nebudou v dnešním systému politických strany, tak se jedná o fašismus, pane Pane. To je potřeba si uvědomit. Jestliže vy vyšakujete politické strany, jako Mussolini udělal, nebo Hitler, tak prostě je to fašismus. Pane, tak technická. No. Hitler prostě úplně skrze Já bych přistoupil k dalšímu návrhu, protože tady se dostáváme úplně někam jinam. Jako, aby jsme tady byli jako, že jsme fašisti a tak dále, ne, to je blud. Jako ne, politický strany, tak se jenom... Pane, najděte mi jediný článek v ústavě, kde je napsáno, že parlament, že politické strany mají právo podílet se na řízení země. Najděte mi jediný článek politické v této ústavě. Vy se opíráte o politické strany, to znamená, vám víceméně nevadí ten systém nepolitický nebo politických stran. A to není řešení. Volby, které jsou tady teď, není řešení. Znovu vám říkám, teď vy nic nevymyslíte a vy nic nedokážete. Jo. Protože za prvé, komunistická strana a ČSSD buď v předčasných volbách nebo v řádných volbách získá vládní většinu, za prvý. A za druhý, do té doby my budeme furt jenom povídat. Nebo se pak budeme s komunistama podělat na ty moci. Další návrh, který kdo sem přednese o způsobu změny volebního zákona. Můžu? Můžem? Tak jo. A je to o způsobu změny volebního zákona? Ano. K věci. Moment. To ještě tady. Prosím. Takže potom. No, může. Já. Tak jednoduše, já s panem Míčkem jsem v hodně věcech, už jsem to tam doplňoval a nakonec jedna věc k tomu ještě, když se tu bavilo o tom parlamentu, že by z parlamentu měli jít do vlády. Zase by nebyl vůbec problém, kdyby byl přímá, pak říje, že je přímá volba prezidenta, tady přímá volba vlády, vláda by byla odborníka, máme tu doktora, který tomu rozumí, věnuje se zdravotnictví. Čistě prostě každý občan přímo může v podstatě... Takže já napíšu jméno, navrhuješ takový princip. I ty karty, co jsi říkal ty, pokud by člověk by dostal v podstatě kartu, výkonná je vlastně vláda a druhý to rozdělujeme. Zároveň by lidi mohli i navrhovat kandidáty. Pokud by uvažujeme o tom, vlastně stejně víme, že se nadělá mouky, tak jsou senátní volby. To by byly senátní volby. A vy by mohli být nový kandidáti, co by si občany vybrali. Vy jste se hlásil, prosím, pane. Tady už dál. Moment, pane, vy jste se hlásil. Odcházíme, zavrtíme vás. Já se ještě zeptám jednou zpátky. To znamená, že to byl návrh volebního zákona, nebo spíš je to takový konstatování? No, hodně souhlasím s panem Víčkem, ale prostě já jsem tam říkal, že mě lidi 50 zpěvat volitelů, jo, a prostě postupně, jo, souhlasím, ale aby tam nebyl problém, že z toho parlamentu a nějaký náhradník tam to je, jo, takže to úplně... Tak samostatně oddělit, parlamentní volby, vládní volby, prezidenta. Tak. A prostě těla... A zároveň by ten anketový systém mohl nahradit i referendum. To by bylo nákladní, tohle by bylo ekonomicky jako... Teď právě řešíme ten mechanismus, jak ty lidi tam dostat. To je důležité, aby jsme si vydiskutovali. Jo, jak funguje motor v auta, tak stejně tak musí fungovat. Jednoduše, když to do Senátu taky volí, vždycky je někdo, oni to sice ty strany navrhují. Ale pokud se najde zase člověk, dejme tomu, bude to primář z toho, nebo já nevím, někdo, kdo má vysokou zemědělskou školu, a bude, dejme tomu, vrtit, mít zájem, nebo ho budou navrhovat lidé obyčejní, toho bude mít, dejme tomu, 500 podpisů do té vlády a to jo. No tak už je kandidát odborní. To znamená, že to je vlastně, to je to, co říká Pamička. Úplně stejné, akorát, že tam je rozdělení s tím, že by se nevytahovalo z parlamentu, protože to je zákonodárné.
A to je výkona. To je vše. Pan Valenta. Ano. A kdo mě nezná, Valenta, Národní demokracie, Národní listy, samozřejmě ovšem píšeme. Pro vaše informaci bylo vyhlášené referendum ve všech pěti médiích, které ovládáme. To znamená naprosto pravdivě a dalo by se říct otevřením se občanům. Protože občan má svrchované právo k věci. Jeden z těch otázek položených je volební zákon. Drtivá většina občanů, kteří nás kontaktují, jsou pro kombinaci většinového a poměrného zastoupení bez takzvaného 5% cenzu, který omezuje vlastně občany v tom, aby se vybrali ze zdola, nikoliv prostřednictvím jakýchsi nebo pofiderních sil, které jsou v této společnosti. Tudíž otázky jsou jasné, srozumitelné, ano či ne. Drtivá většina našich respondentů, a teď už to půjde i na blogu dokonce, je pro tuto kombinaci, je osvědčena například ve Velké Británii, ve Švýcarsku. Ovšem náš český systém by mohl toto obohatit o ze zdole, když se nám občané budou trošku soustředěvat i do klubů, my jsme to teda otevřeli, zájmové kluby. A tady je jedna z cest. Jsme možná první, na rozdíl od různých mudrců, a jsem pro, ne, berme ústavu, neberme nic z toho. Ústavě vyhovuje ten zákon, který je schválen, ovšem ten navrhuje vláda. Snad v tom by měl mít roli prezident, čili my jsme pro posílení úlohy prezidenta republiky, ale i zodpovědnosti. To znamená, v tom volebním zákoně jasně musí být i definováno, a to je jedna z otázek ano či ne. Moje, budu-li teda zvolen třeba do parlamentu nebo do obecního zastupitelstva, to je naprosto jedno, nebo do městského, berte to jak chcete, od zdole nahoru. Takže v podstatě navrhujeme osobní zodpovědnost každého, teda kdo se bude ucházet o místo v jakémkoliv zastupitelstvu. To znamená právo odvolatelnosti, jinak se tomu říká impeachment. To znamená od prezidenta po tečka. Tam se to dočtete, nebudu zacházet. Pane Valenta, prosím vás. A my odcházíme, protože si budu stále a neustále na takovýhle lidi shromáždění okřikovat. Pane Valenta, já bych vás, takže já bych vás chtěl upozornit, že program tady vzniknul, ten program se tady řeší a my po vás, ano, chceme, my po vás chceme řešení, ne konstatování. Či ne, čili řekl jsem vám kombinaci, jestli jste, pane kolego, dobře rozuměl, většinového a poměrného zastoupení bez 5% cenzu, tečka, odcházejte. Pane Valenta, odcházejte. To není, rozumíte? Odcházejte, pane Valenta. Já se vás zeptám. Vy teda jste, dost času. Vy teda jste pro stávající systém delegátů politických stran? Ne, je to kombinace, abych vám to ještě osvětlil. V roce 2002 Národní demokracie poprvé v historii zkusila na kandidáci číslo 1, kromě asi 17 lidí, kteří byli našimi příslušníky, 163 nebo 173 lidmi vlastně ze všech možných oborů kandidovat do parlamentu České republiky s tím, že tyto volby označují jako i jiné volby za sfalšované, že jsme byli okradeni o hlasy. A to není jenom otázka volebního zákona o prezidentu republiky, to je otázka i zákona o volbách,
a prováděcí předpisy k těmto volbám. Všechno je špatně a bohužel od roku 92. Dokonce i císař Pán podepsal v roce 1910 solidní zákon, který nepřipouštěl ani 1% jakéhosi cenzu nebo ostrakizování kandidátů do tehdejšího říšského sněmu. Stejně tak, jako Prvá republika. A i když samozřejmě návrh volebního zákona předložil jakýsi pan Pavel Kohout, my máme ostré výhrady vůči konferenci, která byla se zhruba před 2 týdny, z principiálních důvodů. To znamená, ano, nejosvědčenější způsob je kombinace většiny, ať pan rybář, který loví ryby, nebo lakýrník, který je delegován svými lidmi, kteří ho znají, musí ho znát. To znamená z místa bydliště, z místa města, obce a tak dále. Mohou být delegováni tím, že mohou získat většinu. To znamená, ta většina není omezována ničím, to znamená žádným procentem. Ale prostě má takovou důvěru mezi občany a jde to ze zdola, že je zvolen. Tak to je v některých zemích. Jestliže my to obohatíme o třeba nové prvky a tady ta diskuze probíhá, klobouk dolů, pokročíme. Ale zatím jenom co chodím, zbytečně ztrácím čas na různých konferencích, které neřeší daný problém. Vůbec dohaduje se to a to ono, všichni pumpám, je někde ve psí. Tudíž jednoznačně kombinace toho systému a všechno ze zdola. A bez ohledu, jestli je v tom politická strana nebo není. Je, ale pozor, ostrakizování poctivých sil, a ty já znám, že tady jsou poctivých politických stran, na rozdíl od těch, které nám vládnou, tady lze i... ještě vám totiž něco dopovím. Aby jsme obohatili tohleto, proč máme strach z politických stran, typu od ODS a šánovým, po co, po komunisty a sociální demokraty. Zákon o politických stranách umožňuje i z novelizací rozpustit politickou stranu, která škodí tomuto národu, tomuto lidu. Jestliže to udělali s takzvanou dělnickou stranou a velmi podvodným způsobem, a můžeme si o ní myslet, co chceme, o Vandasovi, tak vám můžu říct, že s náma to zkoušeli také a neuspěl do dneška. A neuspěl. Proč? Protože jdeme rovnou cestou ve prospěch tohoto národa. Tečka. Můžu ještě otázku? Ano, samozřejmě. Já se ptám, jak by teda měl vypadat mechanismus toho, jak ty lidé budou voleni, protože to, co říkáte vy, je v podstatě zase spolky vytvoří své kandidáty. Nemusí to být jenom spolek. Ne, já se zeptám, jak budou ty spolky kombinace svoje kandidáty prezentovat na veřejnosti? Tak třeba, kdyby politické strany byly moudré jako my, a ty spolky začaly zakládat a nenutili občany, aby vstupovali do politické strany. My je nutit nebudeme a nemíníme. To je věc dobrovolná. Pro Boha, nežijeme snad 23 let. No, já si myslím, že v totalitě žijeme. Žijeme, ale já se ptám, ale... jak ten mechanismus... Ano, teď vám to dopovím. Takže je tady několik možných způsobů. Kombinace, to znamená, že ze zdola ti kluby navrhnou politické straně kandidáty. Bez ohledu, jestli je v nějaké straně, či není. Druhá varianta je samostatný kandidát, neboli nezávislý. Ano, to lze, to všechno umožňuje i dokonce i naše ústava, kterou bychom rádi také novelizovali, dejme tomu. A nebo změnili. Ale to je otázka referenda. To nemůžeme rozhodnout my tady u kulatého stolu, ale to musí rozhodnout občan sám. Ano? Takže kombinace by spočívala v tom, že
Na jedné straně by třeba, dejme tomu naše kluby a tak dále, čili otevřený klub, já nevím, to může být místní, městský, krajský, ale může to být zájmový, navrhne svého kandidáta a ten je kandidován a je lhostejno, jestli za politickou stranu, anebo jako nezávislý. Jinak to nejde. Jinak to prostě náš politický systém momentálně neumožní. Ano, momentálně. Ale může to být změněno. Způsob, o kterém vy mluvíte, existuje. Existuje například v Ukrajinské republice. Tam existuje tento systém takto kombinovaný, o kterém vy mluvíte. Jsou na tom Ukrajinci lepší? Já bych o tom řádně pochyboval. Nemluvě už o minulý paní ministerské předsedkyni, která tam dneska tráví čas ve vězení. Anyway, já jenom se vrátím k tomu. Toto samo o sobě, dle mého názoru, mluvím pouze za sebe, nezaručuje to, aby lidé v tom parlamentu byli zodpovědnější. Konec konců. Když to vezmete u nás, u nás je to rozdělené, u nás je sněmovna, která má jenom poslanec, jenom ten jeden typ, senát druhý typ. Je lepší jedna komora než druhá, nebo je, není? Je lepší jedna komora. Já se osobně domnívám, že obě dvě jsou o ničem. Je to můj názor. To byla jenom technická připomínka, já k tomu víc nechci nic dalšího říct. Dobře, můžu tedy ještě chvíličku. Tady k tomu téma, o které právě jde. To znamená, probíhá referendum. Spustili jsme ho na všech portálech, to znamená Národní myšlence, České klubu a tak dále. Připojí se další média, jak vidím, na internetu, Facebook a podobně. A začíná to být zajímavé. To znamená, občané nechtějí ty různé skrutiny a tak dále, to naprosto odmítají skoro 90%. Co teda? Máte pravdu, pane kolego, že moc ta ukrajinská demokracie nevypadá, ale lépe vypadá snad ta švýcarská. Ale můžeme to brát jako podnět a můžeme si vytvořit vlastní systém, který už začal nabíhat český klub. Víte, co já to bylo? Já si vyhražuji to, abyste mi říkal, že mám pravdu. Já jsem měl jenom technickou připomínku. Dobře, dobře. Prosím vás, já jsem neměl Ukrajina je něco pravdu, jiného. Já jsem měl jenom technickou připomínku. No, Ukrajina je něco jiného, nicméně my jsme zastánci této kombinace, ať vyhraje většina, ať vyhraje ten nejlepší. Ale pozor, on musí být zodpovědný za výkon své funkce. To znamená, znova to opakuj, impeachment po americku, neboli česku odvolatelnost. Já nerad používám cizí slovo, pak ať nemusím. Takže odvolatelnost na jakékoliv úrovni. 15-minutovou přestávku na to, protože pan Valenta tady chyběl, nevím, o čem jsme tady diskutovali předtím. Myslím si, že by pomohlo všem, když si sednete, nebo se tady budete nějak tak bavit chvilku, bez toho, že by vám někdo dával slovo a tak dále. Takže 15-minutová přestávka na to, abyste si, pane Valento, prodiskutoval to, co už tady padlo, abyste byl ve obraze, protože jste přišel po dvou hodinách, dožadoval jste se vstupu, já jsem vám ho umožnil. Nicméně spousta věcí, které jste řekl, už tady zazněla před vámi. Jinak bych ještě chtěl přivítat pana odboráře, takže pana Tomana, který je tady za odbory, takže jenom pane Tomana. Ještě vás jednou zdravím a přeji vám hodně úspěchu. Protože díky zde můžeme sedět a můžeme tady být, takže tímto moc krát děkuji. Jinak máme tady domluvené tak, že stejně jako byste si koupili kafe v hospodě a něco za něj zaplatili, tak je tady taková kasička, tady ji zřídíme, aby každý, kdo tady je, dal 50 korun a máte tady kafe, čaj, minerální vodu a tak dále. Ale aby jsme k tomu nějak jakoby přispěli. Takže děkuju moc krát a každý tady teďko 15-minutová přestávka. Jděte si na záchod. To bude na další diskuze, která se bude rozbíhat. Pan Valenta se pak v diskuzi připojí. Vážení.
Já bych se pokusil tady nastolit poněkud jiný obraz toho, co jsme tady dosud projednávali. Problém byl jasně daný. Jak dostat odpovědné, dobré lidi do vedení státu. Všichni tady mluvili o tom, že existují volby. A s nimi spojení kandidáti. Ten kandidát může být buď spojen přímo s politickou stranou, nebo to může být politická strana, která vysílá kandidáty, anebo to může být samostatný kandidát. Samostatný kandidát. Všichni, kteří jste tady mluvili, máte jedno společné se stávajícím systémem. A to jsou oni kandidáti. K tomu, abyste pochopili strukturu, si musíme uvědomit, kdo to ten kandidát je. Je to někdo, kdo k sobě přitahuje politickou moc, mamon, postavení a svým způsobem i stav své prezentace. Co z toho dělá? Ovládá lidi. Neříkám, že je musí ovládat špatně. To jsem neřekl. Ano, může to být kandidát, který to míní velmi a velmi dobře. Problém je jenom v tom, že tento kandidát tím, že chce druhé ovládat, je proti ním v nesouladu. Není tam důvěra. Nedůvěra je charakteristická pro toho kandidáta, když přijde za mnou a chce mi něco vnutit. Zůstaňme utvrzení, že ten kandidát skutečně chce něco dobrého. Nemusíme být hned negativní. Dejme tomu, že ten kandidát ví, jak udělat služby, jak postavit školu, jak postavit silnici, jak postavit tohle pro tamhle to, jak udělat to či ono. Přijde za mnou, ale já to nevím. Já jsem člověk, který tomu nerozumí. A tudíž vůči němu zaujmu nedůvěru. Může mě přesvědčit, to je sice pravda, ale i když mě přesvědčí, tak jsme na tom víceméně stejně. Já, on. Moji důvěru získá teprve tehdy, až to všechno poběží, protože já tomu projektu nerozumím. Celý ten systém je postavený na egu, tedy na něčem, co nějakým způsobem dneska hýbe touto společností. Vážení, toto ego je nezbytně nutné. Je to nutný průchod nás všech lidí, celé společnosti k tomu, aby jsme se dostali někam dál. Mám tady návrh toho, jak způsobit to, aby tyto věci byly negovány, to znamená, aby neexistovala nedůvěra, ale naopak důvěra. Ale k tomu, abyste mi porozuměli, jsem tady zpracoval tento návrh SKDE, který pojednává o tom všem. Dovolte mi, abych ho ve stručnosti citoval. Je to paragrafové znění zákona pojednávajícího o volbách. Začíná to preambulí. Konec konců jak jinak. Preambule začíná úvodem, pochopitelně. V tomto úvodu nebudu ho číst celý, ale jenom se odkážu na to, že v naší zemi jsme se dostali do velmi prekárního stavu, neboť v technice s
jsme na 160. místě světa, upozorňuji, že OSN má asi 190 států. V době naší první republiky jsme vedle Ameriky, Německa, Francie a Anglie tvořili špičku světa. Tak hluboko jsme poklesli. Proto u nás například není nic známo o tzv. Dějinných vlnách, přestože vynikající slovenský badatel o tom napsal rozsáhlé práce a vyučuje se to dokonce i na popředních univerzitách světa. Nic tady není známo o systému informačních soustažností. Existuje tady pouze pojem informace, ale to, že ty informace jsou vyššího typu, jako je například program počítač, jako je myšlenka, jako je vědomá myšlenka, jako je ona zmiňovaná vědomá myšlenka a další stavy, tady známo není absolutně nic. Všechny tyto věci je zapotřebí znát, aby jsme pochopili to, že člověk se dostal do prekérního stavu. On šel vývojem. Někdy, věda tvrdí, před 100 000 lety, a některé jiné náhledy tvrdí, že mnohem dřív, vzniklo to, co je dneska, tedy rozumný člověk. Je to homo sapiens, sapiens. Těchto 100 000 let ten vývoj k němu dovedl. Od té doby ten člověk prakticky zůstal ve fyzické podobě neměnný. Ano, dochází k tam určitým dalším změnám, ano, ale ty změny jsou relativně malé. Ale prudký vývoj nastává u vědomí. Obrovský prudký vývoj. Vědomí je to, co máme v sobě. Tento člověk v tomto okamžiku si uvědomil sám sebe. Dneska si uvědomujeme sami sobě, sebe v sobě samotném. A to je diametrální rozdíl. Na počátku ten člověk byl ve stavu, že se nechal vést s těmi, kdo byli na tom líp. Tady v tom pojednání to máte krásně popsané. Ale pro zjednodušení jsem se vrhnul pouze na Evropu jako na jednodušší vysvětlení. Asi před 1300 lety tady existoval vůdce, no později i král, který velel ostatním lidem. Bylo úplně jedno, jestli to byly kmeny slovanské, germánské, vždycky to byl někdo, kdo je vedl. Neřešilo se, jestli tam sousední kmen je právo nebo neprávo. Prostě já jsem ten, kdo je s tím svým vůdcem a byl jsem ochoten jít za ním hlava nehlava. Tento stav netrval příliš dlouho. V Evropě se objevil další stav, takzvaná šlechta. Tato šlechta byla někým, kdo začal tomuto panovníku konkurovat. Už nechtěl být jenom tím, kdo poslouchal. Ale šlechta byla sice někým, kdo nějakým způsobem mohl rozdorovat, ale jenom do určité míry. Pořád tady ještě byla totalita. Až přišlo 17. století a známé události z Anglie. Oliver Cromwell stanul v čele anglického parlamentu a nastalo věsnění. Odnes to anglický král, dokonce i na svém životě. Tehdy vzniknul, ten parlament byl pochopitelně už mnohem dřív a i v jiných zemích, ale tento parlament už rozhodoval sám o sobě. Volila ho ale šlechta, nikoliv lidé. Šlechta určovala, kdo v tom parlamentu zasedne. Ta šlechta i ten parlament ovládali lid. Další stupeň nastal v době po první světové válce. Tehdy padly takzvané korunované hlavy a situace se trochu obměňuje. Do popředí se dostávají bohatí lidé. Tito bohatí lidé nejdou přímo do parlamentu, ale ten parlament tvoří nastrčení lidé.
takzvaní politici. Tito bohatí lidé ovládají tyto nastrčené lidi a spolu s nimi ovládají parlament a postavte i vládu, která z toho celého vzniká. Ostatní lid může ovlivnit rozložení sil parlamentu, ale nemá v něm své zástupce. Může ovlivnit, ale nemá v něm své zástupce. Nastává současnost, kdy tyto bohatí lidé jsou nahrazeni finančním systémem a tyto bohatí lidé jsou v něm rozpuštěni na jedné straně a na druhé straně jsou dány do o něch nastrčených lidí. Jinak systém zůstává stejný. To, co navrhujeme my, je, aby parlament volil lid. Teď uvažujte se mnou. Jak je může volit, když vládu tvoří, a parlament pochopitelně taky, politické strany nebo kandidáti. Tento systém, ano, tento systém musí být nahrazen něčím jiným. Jestliže já chci svého kandidáta, tak to musí být můj kandidát. A ne kandidát, kterýho mi někdo určuje, že je údajně dobrý. Z billboardu ani z jiných materiálů já nepoznám, co to je za člověka, ale v mém bydlišti existuje spousta lidí, které bych volil. Ano, dneska je problém. Dneska, když bydlíte v paneláku, tak neznáte ani souseda. To vám garantuju. Ale přece jenom, když vezmeme, dejme tomu jako vzorek. Tady je ten vzorek potom trošku větší. A 100 lidí, dejme tomu, že těch 100 lidí nemůžu znát, ale aspoň 10 nebo nějaký procento znám. Vím, že tamhle ten vykrádá sklepy, nebo se to aspoň o něm říká. Že tamhle ten je takový onakej makovej, chodí do hospod, pije a já nevím co všechno. Tamhle ten vypadá docela slušně a jiní to o něm říkají. To bude z prvního našlápnutí. Když budu chtít víc, tak si dojdu za sousedkou nebo za sousedem a zeptám se jich, co tomu říkáte těm volbám, koho si myslíte, že bychom měli zvolit. Ať zvolíme kohokoliv, pořád to bude lepší, než to, co je nám nabízeno. Protože tito lidé námi zvolení dostávají naši důvěru. A teď uvažujte se mnou. Vrátím se k té klasické vesnici, kde lidé se mezi sebou znají. Tam je to líp vidět. Ale tenhle ten systém nastane i u normálních lidí, i z těch paneláků, protože do budoucna ty lidé se o sebe budou daleko víc zajímat. Už z toho, aby pochopili, kdo je kdo a čím mají procházet. Takže udělá se soupis. Ty lidé se setkají třeba na návsi a každýho se zeptám, koho by chtěl, aby byl v čele toho souročenství. Může říct kohokoliv, mimo sebe. U toho si člověka udělám znamení. Pokud někdo nemůže přijít, tak ho můžou obejít i v bytech. Takže najednou získám před sebou soupis lidí s největší důvěrou. A teď dejme tomu, že tu největší důvěru tady získá kolega Mička a já za ním přijdu a řeknu mu, hele Honzo, všichni ty lidé si myslí, že bys to měl být ty, kdo by nás měl zastupovat. Co mi řekne Mička? Jo, trhni mi nohou, ani náhodou. Jo, to bude pravděpodobně jeho reakce. První reakce na jak on bude reagovat. Možná, že ne, ale dá se předpokládat, že tak to může reagovat. A tak mu řeknu, víš, ty lidé, to by skládají důvěru. Všichni ti lidé si myslí, že ty je můžeš zastupovat nejlíp. A víte, důvěra je důvěra. Důvěru můžete získat velice špatně, třeba i několik let, než získáte důvěru. Ztratit ji ovšem můžete během jediného okamžiku. A ten pan Mička začne váhat.
bude říkat do sakra, oni všichni si myslej, že bych je měl zastupovat. A minimálně mu to začne šrotovat v hlavě. Minimálně. Já bych jsem tomu, že za den nebo za dva řekne, no víš Tondo, já to teda vemu, když ty lidi si myslej, že bych to měl stanout v tom čele. A stane se něco, že ten kandidát bude vyprodukován těmi voliči. Nikdo dopředu nebude vědět, kdo je kdo, kdo bude tím kandidátem. To je kámen úrazu pro současnou společnost, protože oni mají připravené kandidáty a oni třeba ani jeden z nich nebudou se těm lidem líbit. Možná, že někdo ano. Ale každý z těch kandidátů někde bydlí. Někde má svoje působiště. A když ho ty lidé v místě působiště nebudou volit, tak asi není takovej, jaký se vydává. Takže já budu mít zvolené kandidáty. Tyto kandidáty volím s tím, že tyto kandidáti mají právo nejenom mě zastupovat, ale samozřejmě právo i volit ty další. Tady mám potom vedle těch obrázků, které ukazují, jak šel vývoj vědomí i skutečně paragrafové znění. Volby ve volebním okrsku, místní volby. To jsou volby v jednotlivých vesnicích. Tady v tom je podmínkou, to je návrh, aby ta vesnice měla minimálně 100 lidí, jinak bude přičleněna vyššímu celku, větší vesnici. Tato vesnice se udělá tak, že když se sečtou ty jednotlivé lidi v tom, v těch volebních okrscích a dojde se k číslu aspoň 3 až 5 tisíc, tak se vytvoří takzvané oblastní středisko. Kolem 50-60 tisíc se vytváří okresní středisko, následně krajské a tak dále. Je to tady v tom v těch materiálech všechno dobře popsané. V jednotlivých bodech. Jak to vypadá, jak se určují ty oblastní celky a všechno ostatní. Stanovení volebních okrsků, kraj, okres, oblast a obec, je to tady znovu vysvětleno. Stanovení volebních okrsků v městech a v Praze. Tam totiž dochází ke zvláštnímu jevu, že Praha má něco přes milion obyvatel. Samozřejmě to je, ta nemá jednotlivý vesnice. Tak tady je způsob, jak se to udělá tak, aby ta Praha se rozčlenila do obdobných okrsků. Pro vaši informaci to vychází tak, že na Prahu by potom bylo asi 22 okresních středisek. Samozřejmě budou tam v těch okresních oblastních a budou tam místní. To všechno si můžete přečíst. Poslední, tady mám závěrečná ustanovení. Jde o volby, které jako jediné splňují požadavek ústavy, která říká, že lidé si mají právo zvolit své vlastní zástupce. Je tu tak uplatněno právo na zastoupení sebe sama s tím, že tímto zastoupením je pověřen člověk s největší důvěrou lidí. Důvěra je předpokladem a také ho zavazuje, že jeho práce není a nebude sobecká. Že jde o práci pro společnost a ne pro sebe. Takto zvolené instituce budou vykazovat další fenomén, který je v současném světě nemyslitelný. Fenomén důvěry a tím i fenomén pomoci. Takže lidé se na ty, kteří stojí v jejich čele, mohou obracet s důvěrou o pomoc i s tím, že jim nejen bude vyhověno nebo pomoženo, ale i s tím, že jim bude poskytnuta přátelská rada a budou moci tak mít pocit i vlastně jakoby domova. To je cosi, co se to díky neurvalosti, touze po mamonu a dravosti psychopatů, kteří jsou nemocní mocí, zcela vytratil. Tito lidé, kteří touží ostatní ovládat a diktovat jim, je nutno poslat na léčení a znemocnit jim vstup do politiky. Odvolatelnost. Nebudu to tady číst celý, je samozřejmě, že ten
člověk může být kdykoliv odvolán. Ale tady přečtu ten poslední. Pokud je na vyšším postu, například okresu, je možné ho odvolat pochopitelně i rozhodnutím všech lidí v daném okrese, to by se provedlo místním referendem. Takže takový člověk, kandidát, může být odvolán svým příslušným místním okrskem, oblastním okrskem, okresním okrskem a v referendu okresním. Obdobný postup se uplatní i pro ostatní kombinace. Ten člověk, který je odvolán, se propadá na úroveň toho, kdo ho odvolává. Pochopitelně místo něj postupuje ten další, který získal nejvyšší počet bodů. Trestní odpovědnost. Tato trestní odpovědnost je zvýšena. Takže člověk za stejný přestupek na vesnici, nějaký prostáček, může být třeba i napomenut, poslanec bude, dostane pěkný plastr a pokud je někde ve vyšší politice, tak se nebude stačit divit. Nejenom, že mu propadne veškerý majetek, všechno s tím spojený, ale bude to pěkný náhodou. Testy věrohodnosti. Pro zvolené kandidáty je samozřejmostí, že budou podstupovat jakékoliv testy, které vylučují jejich nevhodné chování. Ať už jsou to různé testy ve smyslu emoční inteligence, což je inteligence nad emocemi, tedy moudrostní inteligence, které se dnes již běžně provádějí. Tento fenomén se tady provádí i v naší zemi víc než 20 let. Dělají to všechny firmy. Když přijdete do firmy, tak se vás neptají, jaké jsou mé vysvědčení, ale zavedou s vámi osobní pohovor. A věřte mi, že je důkladné. Oni musí pochopit, jestli jste schopen řídit kolektiv, jestli v kritické situaci si víte rady, jestli máte přirozenou autoritu a další věci. Oni pochopitelně z těch testů vynechají tu část testů, která mluví o moudrosti, která mluví o tom, že ten člověk má svědomí a tak dále. Ale tyto testy tady jsou. Konec konců, na univerzitách v Americe nejsou pohovory tak, jako u nás. To je nesmysl. Na Karlově univerzitě máte pohovor. Ale budete-li na univerzitu v Americe, tak s vámi zavedou tento pohovor a oni vám sami řeknou, jestli vyhovujete na ten daný obor, který chcete, parlament bude pochopitelně víc než o polovinu menší, než je ten současný. Senát nebude existovat. Parlament bude mít na starosti vytváření zákonu a je nepřípustné, aby to jakýmkoliv způsobem konzultoval s vládou. Pokud by se prokázala spolupráce nad daným zákonem s vládní garniturou, je to důvod k okamžitému trestnímu řízení. Je nutno mít na paměti, že oddělení výkonné a zákonodárné moci musí být 100%. Vláda ze svého středu, z těch 14 lidí, také zvolí prezidenta. Volební období trvá 4 roky, je stejné pro všechny volební okrsky a tím i pro vládu, parlament a prezidenta. A už tady mám jenom zpracovat Antonín Mareš. Takže, létem světem, já bych vám doporučil, klidu se nad tím sedněte, zamyslete se. A budete-li mít jakýkoliv připomínky ovšem věcné. Já se s mnoha lidmi odmítám komunikovat právě proto, že mi píšou naprostý blaboli. Doufám, že ve vašem případě nic takového nehrozí. Jmenuji se úplně obyčejně mareš@sk.de.cz. Takže můj e-mail je snadno zapamatovatelný. Jakýkoliv návrh, který bude přínosný, samozřejmě vítám. Nejsem nejchytřejší. Ano, studoval jsem mnohé. Od Platona počínaje přes různé myslitele, včetně Komenského, Tomáše Garrigua Masaryka a další, ale jsem jeho člověk a můžu se mýlit a můžu se mýlit i dost. Konec konců je to první případ. Takže já tím končím. To. Ale nechtěl jsem přerušovat, aby to mělo nějakou konstelaci, takže prosím. Omlouvám se, já když se dostanu ke stavu, tak je to samo pro vás.
tomu. Ale nevadí, když nebudete chtít teď, můžete kdykoliv, co vám že. Prosím, pan Valenta. Tak především bych chtěl poděkovat za historický exkurs, protože sám píši už pomalu 20. rok a předělávám to do současnosti hru o našem historickém vládci, to je kupec Samo, který byl zvolen z vůle lidu a nikoli z vůle šlechty. Tečka. Samo o sobě proti různým návrhům, pane profesore. Nahlas, jestli můžete, jsem k nám. Ano, ano. Se zarážím tady u návrhu, že by prezidenta měl ze 14 lidí, to znamená, dejme tomu, vyšla ten počet bych ještě zredukoval. To je zbytečný mít i 14 lidí, z kterých máme asi 16 nebo 18. Ale to je otázka názoru. Nicméně to připadá, že je to švýcarský model, kdy třeba minister práce a podobně ve Švýcarsku je volen ze středu té vlády, že na jeden rok. Něco podobného, jako bylo kdysi v Římě nebo na 4 roky. Tady kdo přednáší, má i právo přijít diskuzi. Pane Valente, tak otázka zní. Já chci příspěvky k tomuto návrhu. Zní. Já nechci nic slyšet o švýcarském volebním návrhu. Ten ano? Jste nám tady namodeloval. Pane kolego, příští úctě, ten čtvrtý bod je pro drtivou většinu občanů nepřijatelný. Tečka. Jaký to je čtvrtý bod? Kromě teda počtu poslanců, zde se i my se přimlouváme, aby z 200 poslanců jich bylo tak 150 maximum. Asi takhle. Jinak válné výhrady vůči teda volebním okrskům a tak dále bychom neměli. Ty by měly vlastně být vlastně to, co jsem asi přednes prvé. Ne, Valenta, znamená, mluvte ke mně, co tam mluvíte do já spolu? Já mluvím k vám. Odpovídáte. Ano, no, já se tady dívám, protože to študuji. A vlastně při skutečně, pane kolego, velmi dobré snaze, tak určitě je tady co doplňovat. Je tam spousta co? Je potřeba tyhle návrhy doplňovat. To znamená, je tady nesouhlas způsobu volby prezidenta, jaký navrhujete vy? Pane Valenta, já jsem nečetl celý návrh, já jsem četl jenom... Ale ne, já se tady zabývám čtyřkou, to takže ostatní... Seznamte se napřed s celým a potom můžete, když tak diskutovat. Já bych vaši otázku ukončil a poprosil bych další... My to zhodnotíme v souhledu s občany této republiky. Děkuji. Já se zjistím. Prosím, pane Korán. Na to jsem se rovnou chtěl zeptat, jestli teda ten návrh máte rozpracovaný jako ještě podrobnějc, jo? To je možný, ale já už jsem dál nešel, protože jednak já osobně se nedomnívám, že tento návrh bude přijatý v parlamentu, tím, že je tam hodně, co oni to schválí. Totiž dopracování tohoto návrhu je vždycky možný. Já jsem šel jenom do takového paragrafového znění, které je jednoznačně jasné, pro nás všechny ostatní, tady jsou jednotlivé body, jsou tady jednotlivé, hlava jedna, hlava dvě, hlava tři a všechno tohle, jsou tady jednotlivé body. Nejsou tady to dopracované do úplného, do úplné mrtě. Tolik. Moment. Já bych ještě trošku pokračoval, pozorte se. Ne, pohodně. Takže vlastně ten největší problém, který s tím nad tím řešíme, je to, že to jednak vyžaduje změnu myšlení lidí. To je jako dost velkou a v podstatě u většiny, řekněme, občanů tady u nás. Ano. Takže to spíš jsou spíš jakoby poznámky, jo? To se říkám jakoby k doplnění. A potom teda samozřejmě se to týká i myšlení těch současných, řekněme, členů z těch zákonodárných orgánů, který je prostě ještě úplně někde jinde. Jo? Takže ta otázka je prostě o té představě, jakým způsobem
se dopracovat k tomu, aby ten volební zákon se blížil minimálně, nebo k realizaci. Dobře. Ano, je to obrovská změna, protože ty lidé si musí uvědomit, že musí přijmout odpovědnost sami za sebe i za ty, kteří volejí. Ano, je to veliký skok a je možné, prosím vás, tady jsme mezi svými, že se to právě proto téměř nedá uskutečnit, protože je to o tom, že lidé už nesmívají pohodlný a tak jako když jdu k soudu a volím se svýho zástupce, tak musím i tady volit odpovědného zástupce. Takže je teoreticky možné, že tento volební zákon bude přijmout zítra, za 10 let, za 100 let, anebo za velmi dlouhou dobu. Jedno je jisté, bude přijat, protože to je systém, do kterého my musíme zákonitě vstoupit. Kdy? To je otázkou. Osobně se domnívám, je to pouze můj názor, že pokud se tomu budeme vyhýbat jako čert kříži, té osobní odpovědnosti, tato vláda to bude zneužívat a to takovým způsobem, že tady za půl roku budeme rybákem rajt línu. Takže nás vlastně donutí k tomu, aby jsme se nad celým systémem zamysleli. Já z toho nejsem nadšený. Já bych radši, kdyby ty lidi to pochopili normálním způsobem. Ale já nejsem ten, kdo to tam ze zhora řídí. Já jsem jenom ten, komu to trošku přemýšlí. Takže já opravdu nevím. Je to skutečně problém, protože ten problém se ukazuje ve změně myšlení. Ano, tam vzadu. Tak já se omlouvám. Ne, pohodě. Pane Mereš, jenom takovou malinkou vsuvku. Já s tím taky nemám problém s tímhletím. S tímhletím já teda nemám vůbec žádný problém, protože nastavit model, jak to dostat ze zhora nahoru, to je jako prostě opravdu asi unikum, protože i v Evropě a ve světě se s ním potýkáme, že jsou režimy různý. Že jo, prostě je vidět, že prostě ty systémy vlád nefungují tak, jak by fungovat měly. Ale v každém případě si myslím, že by bylo dobré se ještě zamyslet na takovou věci, jako je to třeba, jak vybrat takovou tu skupinu lidí, která to bude organizovat, protože to nebude jednoduchá práce, že jo? Musíte být v okrese, v místě. Opravdu jste o tom přesvědčený. Představte si, že budu na vesnici. Když tam budu mít nějakého aktivistu, který mi obejde ty lidi. Právě, dovolte, takhle bych, já bych to ještě jako dopověděl. Ten systém teda toho mimo jiné taky vyžaduje tady věc toho, že jako každý systém vyžaduje nějaký lidský potenciál. To znamená i na té vesnici, i na tom městě, i v tom okrese, i v tom kraji. Když budeme teda, vezmeme v úvahu tenhle soustavní ústavní systém, který teď je, který má nějaké okresy a tak dále, takže všechno to směřuje k tomu, že to někdo bude muset tam organizovat, že my musíme dosáhnout. Jste to omylu. Pokud to někdo bude organizovat, jsme tam, kde nechceme být. To musí být z lidí. Ty lidi sami musí najednou přijít s tím, že takhle už nevážení. My si to sami zorganizujeme. Protože jestliže mi někdo začne něco organizovat, tak jsem zase ve stavu nedůvěry. Ale mě jde o to, že organizovat myslím ty volby, víte, to nikdo nemusí organizovat, ne? To musí někdo vytisnout. To může organizovat kdokoliv. Každý, kdo bude tím pověřený. Ale třeba obecním úřadem nebo kýmkoliv. No ale to pak teda obecním úřadem, to znamená pak úplně to navrhujete změnu ústavy a tak dále, jiné parametry a tak dále. Proč? Teď to já mám v ústavě přímo napsáno, že mám právo si volit své zástupce. Já si je zvolím. V ústavě není rozpor. Rozpor je v zákonech. Pardon, já se omlouvám. Rozpor je v zákonech, které údajně z té ústavy vycházejí. Jsou s ní rozporu. Tam je ten rozpor. Ale dobře, tak já to vemu do reálu, jestli teda dovolíte ještě vteřinku. Vemu to do reálu. Tak jsem lid a chci něco změnit někde, třeba v parlamentě nebo ve vládě, ano? Napřed musím jít ze zdola. No, ano, tyhle ty věci vypadnou. Jsem lid a chci něco změnit, ano? Ano. Chci něco změnit. Nemám tu důvěru, neboli mám tu důvěru. Kdo bude organizovat tu důvěru a nedůvěru? Jak důvěru, nedůvěru? No, já buď někomu mám důvěru a potom ho budu volit, nebo k němu nemám důvěru. Jsem na ty vesnici, všichni se tam známe, to jsme na vesnici, všichni se tam známe. A teď bude nějaký seznam jmen, z kterých já mám vybrat, je to tak?
Já seznam ven je to místního střediska. No ano, ale vy jste to tady dáváte, vy tady dáváte okrese, domníváte, že ten člověk by to nějakým způsobem fixovat, tak to může jít dva nebo tři. Vy to tady píšete, stanovení volebních okrsků městek a prezident, to vyžaduje změnu ústavy. Podle stanovení okrsků musíte jste si být klíč a tak dále, tak dále. Víte, mě jde o tu technickou reálii, kdo to tam bude, to příslušné místě někde organizovat. Není to změna ústavy, je to změna ústavního zákona, ano, ne ale, ústavy. Ale ano, ústavního zákona, ano. Ústavní zákon je něco jiného. Ústavní zákon je zákon, který stanoví, jak se provádí ty volby. To znamená, stanovíme třeba 5% hranice do parlamentu a další věci. To je ústavní zákon. Já potřebuji změnit ústavní zákon, protože je v rozporu s ústavou. A přijmout skutečný ústavní, volební zákon podle ústavy. To je zapotřebí. A pokud se jedná o důvěru, to místním provedení, no tak tam nemusí být jeden, může tam být dva, tři lidé. Ale tady nejde o to, aby jsme se dohadovali mezi sebou. Tady jde o to, to jsou niance. Jestli v principu tohle to přijmou, nebo to odmítnou. Jestli mít kandidáty, anebo mít vytvořený kandidáty díky volbě. O to tady běží. Otázkou je, a to je opravdu otázka vážení, jestli už jsme jako společnost na to rozhráli. To může být problém. Ale v té mechanice, v tom, jak to udělat, já nevidím problém. Může být problém ze začátku v tom, že lidé z paneláku nejsou schopni si uvědomit, kdo je kdo. Ale já bych tady požádal inženýra Gajdoše, aby řekl, jakým způsobem u nich volili družstvo. To je typický příklad. A prosím, pečlivě naslouchejte. A já myslím, že po jeho projevu tím uzavřem celou tu kauzi. Prosím. Jenom v krátkosti, my jsme tohleto udělali nevědomky už před asi 8, před 9 lety, když jsme volili družstvo představenstvo bytového družstva. Prostě stávající, co tam bylo předtím, to byl předseda, který se tam přihlásil sám, všichni ho mu to odklepli tenkrát a pak jsme zjistili, že nám krade z peněz z fondu oprav a tak dále. Takže jsme prostě udělali, když skončilo volební období, jsme si řekli tak dost. Sepsali jsme všechny nájemníky, kteří tam bydlejí, je to panelák o 7 patrech, 42 bytů, asi řekněme kolem, s každým jsou 3 lidi v tom bytě nebo 2, čili kolem 100 lidí. A my jsme tam napsali těch 100 men a s tím jsme prostě obešli, nebo jsme to vyvěsili, něco jsme vyvěsili, něco jsme obešli, každý tam napsal, koho chce mít představenstvu. A ty lidi, co tam měli nejvíc hlasů, ono jich to bylo, ne že by všichni měli, kdyby byl jeden, který měl všechny hlasy, ostatní ne, bylo tam lidi, kteří měli 3 hlasy, 2 hlasy, pak tam byli lidi, kteří měli 20 hlasů, 30 hlasů a z těch lidí my jsme normálně potom sestavili to představenstvo, který my máme dneska upravený panelák, jsme bez dluhu, máme nový střechy, nový balkony, nový stoupačky, nové to, prostě takhle jsme získali lidi, o kterých ty ostatní věděli, že jsou to lidi, kteří nekradou, že tam neodhazují papírky, protože správců a když jsem nevěděl o tomhle tom člověku, jak jsem šel k tej, co nám tam měl správce, říkal jsem, hele, co to je za člověka, tamhle ten, já nevím si tohle nebo tohle toho. A ona říká, no toho nevol, to je chlap, který tady chlastá v hospodě a tak dále a furt jenom tady ožralej blije, toho nevol. Takže když jsem nevěděl, koho mám volit a potřeboval jsem vybrat 4 lidi, protože to představenstvo má 4 lidi, tak jsem se na ty, 2 jsem věděl, který chci a ty ostatní 2 jsem nevěděl, tak jsem se radil se sousedama, koho bych teda volil a nebo nevolil. A tohle to je, pak se nám tam, my tam bydlíme už 30 let, ale asi polovina lidí je nových. A teďko nám odešla paní, která skončila, byla tam celou tu dobu, za kterou bych dal ruku do ohně. Tuhle tu paní, kdyby jsem já zvolil za svého zástupce do parlamentu, tak ji nechám klidně rozhodovat, protože vím, že ta je čestná, poctivá, neukradná ani korunu. A tuhle tu paní já nechám klidně za sebe rozhodovat o všem, i o vládě, i o prezidentovi. Tohle to jsme my udělali a já, když jsme teďko ji měli nahradit někým jiným, a tak jsme tam furt lamentovali, kdo to bude a obcházeli jsme lidi a řekli nám, hele, tahle ta paní je dobrá, ta tady nedělá bordel, nehárá se s manželem, jsou slušný a tuhle tu paní my chceme to, takže tak jsme doplnili představenstvo od dalšího človíčka a je to, já si myslím, že nemůžeme nikdy znát ty lidi tak důkladně, že bychom věděli o každém všechno, to prostě nejde, ale rozhodně znám ty lidi líp, než nějakýho někoho na billboardu, který se tam takhle směje a tváří se, že je dobrý. Protože v tom baráku já ty lidi prostě, když je neznám já, tak ho zná soused a já se s tím sousedem můžu o tom promluvit a můžu se rozhodnout a
Já nevím, jestli to je nejlepší systém, ale podle mě zatím nevím o lepší, prostě jak ty lidi... Máte stanovy, družstva? Máme. Tak se řídíte podle stanov? Tak z toho mohli odvolat. My máme stanovy? Máme tu ústavu na to? Nemáme. Takže my to nemůžeme udělat. Takže já bych asi... Ne, my to musíme nejdříve chtít. A tady jde o to, aby jsme to chtěli. Já to chci. No tak to stačí. To? Nám stačí se zapět pánu. Vážení, já bych tohle to uzavřel. Já děkuju inženýru Gajdešovi. A budou-li další připomínky, nechme to na... Nebo ještě tamhle... Zadu, promiňte, no tak ještě tady jde. Prosím. Takže tadyhle ten, to jste mi akorát nahrál, protože jedna z těch věcí, kterou jsem chtěl říct, že člověk přece nemusí volit jenom někoho v místě, řekněme, bydliště. Když ta paní se někam odstěhuje, a vy ale pořád má tu vaši důvěru, tak proč byste jí nemohl dávat hlas i přesto, že už bydlí v jiném regionu třeba? Vždyť může být váš zástupce, přece ne. Že to je jako mínus, mám napsat. Protože nejde o toho člověka, jde o nás. On se odstěhoval, ten někdo, komu dáváme důvěru, ale my scháníme místního člověka s dobrou důvěrou. A to můžu říct, to samý třeba, já nevím, ale v tom regionu, třeba tam nemám rád příliš některý lidi, ale někdo jiný, ano. To nejde o ně. Ale v tom regionu, kam se ta paní přestěhují, taky hledají toho svého zástupce. Ano, no tak proč ho nemůže podpořit i někdo, kdo ho zná z jiného regionu? Uvědomte si, tady musíme převrátit pohled. My musíme najít ty lidi, kteří vzbuzují důvěru. No, právě. Ale jestli tu důvěru někdo má a jde někam jinam, tak tam někde jinde tu důvěru nemá u těch lidí, protože oni nikdo jakoby neví. Musí si ji znovu vybudovat. No, samozřejmě, ale to přece neznamená, že... Ale to nejde, není o tom člověku. Pochopte to. To je o těch lidech, kteří budou mít důvěru. Já tady třeba, dejme tomu, budu mít důvěru tamhle panu Korálovi, dejme tomu. A pan Korál se mi někam odstěhuje a já nemám žádného Korála, tak si musím najít někoho jiného. Tamhle třeba pána v červeném tričku, kterýmu dám znovu důvěru. Ale je to o mé důvěře, nebo důvěře těch dvou lidí. Je to obráceně. Lidi se nemusí znát jenom z regionu, jenom z baráku. Můžou se znát z práce, z mezinárodních firm, z velkých firm, celorepublikových firm třeba. No. A jsou to tež? To znamená, že je to slabina toho volebního zákona, že v podstatě nemůžu volit člověka, který je z jiného regionu. No. No, ale pak zůstáváme u toho, jak tedy volit. No. Tak. To ale nemůžeš volit ani dneska. Si nemůžeš vybrat člověka z regionu, když seš v jiném okrsku volebním a tak dále. To znamená, to zacházíš do extrému vlastně toho co se tady snažíme jakoby změnit. Jo? Protože v momentě, kdy ty potřebuješ mít toho člověka po ruce, vedle sebe a potřebuješ ho hledat z těch prostor, který ty máš v tu chvíli k té dispozici. Jakoby to znamená, tak. No. Jako, dobře, to je detail, jo? Já jenom, že mě tak napadlo, že pokud tady mají tu důvěru a někdo moji důvěru má a já ho znám a může to být třeba z té celostátní firmy nebo z jakéhokoliv jiného důvodu, tak by měla být možnost prostě mu ten hlas dát, jo? Si myslím já. Je to jedno. No, můžeš si vyběhat volební průkaz a můžeš jít do Pardubic a můžeš si tam tu paní zvolit, když nebydlí vedle tebe v Praze. No, ale to už je dneska běžný. To už je dneska běžný, jako o tom bych víceméně, to si může udělat každý občan už dneska. Může. Tohle to už jsou extrémy, zůstaně při zemi. Tak. No. Potom tady... Taky jsem se pozastavoval nad tou volbou toho prezidenta. Takhle, já si myslím, že je to opět na diskuzi asi, že prostě ten systém toho volení od spoda, to znamená, že ty první lidi, kteří budou zvolení tím lidem celým, tak by se měli stát pouze kandidáty do voleb dalších. A ty lidi by opět měli mít možnost, a teď ale co k tomu potřeba, jsme zase u televize, která by měla teda ty lidi informovat a dávat prostor těm lidem, prostě, aby se v médiích mohli prezentovat. A tyhle ty lidi v té první úrovni by měli být kandidáti. To znamená, z vesnice vzejde člověk,
z ostatních vesnic taky, ty by měly dostat prostor, prostor k tomu, aby v tom kraji, jo, mohli být kandidáty všech těch lidí v tom kraji. Když už v těch regionů. Já vám rozumím, ale jo. Vy vlastně svým způsobem negujete tenhle ten systém. Protože já mám ve skutečnosti pouze jediný volby. To jsou ty úplně dole. No. Ty, kteří jsou zvoleni, mají právo volit dál. To znamená, já de facto nemám vůbec žádný kandidáty v celém průběhu těch voleb. To není postaveno na kandidátech. Tudíž no. To, co vy říkáte, už by byla kombinace těch dvou systémů. Já právě neříkám, že by měli volit dál ty lidi. Já no, říkám, vy říkáte, že by se z nich měli stát kandidáti. Já si kandidáti. Myslím, že by se z nich měli stát kandidáti. No. Znamená, že do, to že je, celo, pak to je postupem otázka, času celonárodního. Jo, to je případně. Otázka. No. Je možné, že by bylo nějaký přechodné období, které by bylo třeba vhodnější to udělat, tak jak to říkáte vy, než to udělat natvrdo tak, jak to říkám já. Možná. Ale ten základ, to, že se to volí ze spoda, je alfou a omegou. Já osobně se domnívám, že ho volím i s tím, že on sám může volit dál. Proto jsem zůstal i u toho, že těch 14 lidí si mezi sebou, kteří mi vyjdou jako nejmoudřejší, nejlepší a nejvhodnější, zvolí i prezidenta. Že mám pravdu, nebo mohl bych mít pravdu, a budíš důkazem toho, jak tady probíhají prezidentské volby. Jsou to skutečně nejlepší kandidáti. No, to se zase můžeme ale bavit. To nechci zaprostovat do nějakých... To se můžeme ale bavit i o tom, jak jsou ty volby manipulované přece, to je jako jasné. Teď jde o to, že když těch 14 lidí... Situace, protože tam nastane situace, kdy ta televize nebo média do toho budou zasahovat. No teď právě, no o tom to se mluvil taky právě. Takže když se zvolí nějakým způsobem těch 14 lidí, jo, a teď už si to jedno, jestli teda se budou volit pořád od spoda těma lidma, nebo jestli se budou volit dál mezi no. sebou, tak prostě vznikne nějaká skupina těch, řekněme, nejdůvěryhodnějších lidí tady u nás. Ano. A proč by si lid z nich sám nemohl nějakého toho prezidenta zvolit? Pokud budeme mít nemanipulované volby a svobodný média, například, jo. A to je právě ono. Tady se píše návrh. No jistě, no právě proto k tomu. Takže je to návrh. Můžeme to udělat i tímto způsobem. Není důvod, proč by se nemohli z těchto lidí si potom volit sami. Já se domnívám, že těch 14 by volilo odpovědněji než všichni ostatní, kteří mnozí z nich ty lidi ani neznají. No, jo, no to je právě, můj názor. To je právě u těch médiích zase, no. To je prostě zase to s tím souvisí. Nechme to, je to návrh. No já tak já k tomu teda jenom poznamenám, že tam furt hraje mimořádnou roli, že ta odpovědnost a odvolatelnost. No, která právě v současnosti, současnosti, že vůbec neexistuje. No, takže jako v momentě, že tam byly tyhle ty věci, tak už to vypadá úplně jinak. Jo, ještě. Že by měla být možnost prostě někoho, kdo se tam takhle tím systémem těch voleb dostane, tak přece, když se nebude někomu líbit, tak nemusí být z jeho regionu, aby prostě měl možnost vyvolat jeho odvolání, jo? Když to bude 90% prostě národa, jo? A jenom ten region ho tam třeba teď, jo, je to příklad, jo? Ho tam bude chtít, no tak je přece hloupost, aby tam byl, jo? Například. Jo. Je to tady návrh. Já bych s tím skončil. Prosím vás, nechte si to projít v hlavě. Já netrvám na tom, že to tak musí být. Je to návrh. Může se to dát i do parlamentu ke schválení. Je to návrh. Je. Můžu ještě jenom. Já jenom řeknu k tomuhle, že bys preferoval systém toho, že by se v první linii volilo tak, jak říkáme v SKDE. Ale potom bys přestoupil na to, že média by obeznámila lidi. Ale problém je, že těch kandidátů je tolik. Že by to ty média nikdy nemohly obsáhnout, i když by už byli svobodní. V té první fázi, pokud se bude volit ze 100 nebo z 200 lidí, tak si musí spočítat, kolik vlastně bude kandidátů. Takže, jo, takže jde o to, že v podstatě na to, co říkáme, navazuje jedna další věc, a to je odvolatelnost. A to je jen tak technicky k tomu, co říkáme. Já bych měl jednu otázku. A sice
k tomu poslednímu odstavci o vytvoření státní moci, že vláda ze svého středu také zvolí prezidenta. Mě tady velmi zajímá, jakého prezidenta tato vláda volí. Zda to bude prezident, který vládu řídí, nebo zda kromě toho vláda bude volit taky nějakého premiéra a nějaký vztah toho premiéra a prezidenta pak bude nějakým způsobem určený. Jde mi o to, jestli to je výkonný prezident, který řídí vládu. To je návrh o tom, jak dostat ty lidi na odpovědné místa. Tady to není detailně všechno vysvětlené. A samozřejmě to by tady není řešeno, jestli to je prezidentský nějaký systém, kdy ten prezident si řídí vládu, nebo ta vláda zvolí toho prezidenta, nebo tam musí být ministerský předseda, nebo něco takového. Tady jde o to dostat ty lidi do té vlády. O tom bylo to zadání, takže tohle to je řešení. Takže nechtějme do mrtě vysvětlit všechno. Napřed musíme přijmout vůbec tu myšlenku. Jestliže mi někdo nepřijme myšlenku, že se bude volit ze zdola, to mi je platný, že se tady budu dohadovat o tom, jak bude prezident. To je potřeba. Takže napřed zůstaňme u základu, teprve když se to bude všeobecná tendence to přijmout, tak tady jsou daleko chytřejší, kteří to můžou odpracovat. No, čistě to je princip vlastně. Prosím vás, tohle to má 9 stran. Je to podle mě nejkomplexněji rozpracovaný ten návrh. Přistoupil jsem k tomu velmi odpovědně. Vám jsem tady nepřečet ani čtvrtinu, možná ani pětinu toho. Jo, takže prosím vás, spoustu věcí je tam nezodpovězeno v tom, co bylo řečeno. Je to návrh. Yes. Já jsem chtěl říct, že jako jsem rád, že vůbec takový návrh existuje. Samozřejmě je daleko lepší než všechno to, s čím žijeme teďka. Jo? Je to super, že se tím vůbec takhle dokážeme zabývat. Jenom chci říct, že když už to někam budeme chtít jít prosazovat a půjdeme s tím prostě před ten národ, jo? Tak by to skutečně teda měla by tady být prostě debata o všech těch detailech, aby se to prostě opravdu dochytalo. Jo? Jako návrh to je prostě opravdu vynikající, že něco takového se dalo dohromady. A za to jsem hrozně rád. Jenom říkám, že třeba v tom příkladu, co jsem mluvil, když prostě nějaký region, a může to být příklad blbý, ať se vám to zdá, sebeblbější, tak když nějaký region prostě bude preferovat nějakého zločince, jo, tak přece nemůže být jenom na tom regionu, aby toho zločince byli ochotný odvolat. Jo? Když prostě někdo bude závadný z nějakého regionu, který je celý závadný, když to řeknu takhle, no tak přece nemůže 90% národa tam mít nějakého zástupce z nějakého regionu, který prostě tam je, protože ten region ho neodvolá. Tak prostě rozumíte, jo? To je třeba jenom ten jeden detail. Jo? Dejme tomu, že nastane tato situace. Dejme tomu, že nějaký region zvolí zločince. Dejme tomu modelový příklad. Rakovník se zvolí uchyláka. Ten uchylák se dostane třeba až do okresního kola. Dejme tomu, by prošel už třemi zvoleními, což je vysoce nepravděpodobné, ale dejme tomu, jo. Jak by musel ty ostatní lidi obopnout, si neumím vůbec představit. Ale jsou tady mechanismy, které jednoznačně říkají testy věrohodnosti. Já nevím vůbec, jestli víte, co to je detektor lži. Většina lidí vůbec nechápe, o čem je řeč. Je, jako vstup vám jenom chci říct, že my lidé nejsme to, co tady sedí, kus masa. A my jsme vědomí, který bydlí v tomto těle. Takže, když nastane nějaká událost, tamhle pan Korál mi dá, něco provede a já jsem to radši neviděl. A teď nastane situace, že se to bude vyšetřovat a čistě policajti, že jsem jediný, kdo by mohl potom dát nějakou věrohodnou zprávu, ale protože já si to s ním nechci rozházet, tak budu říkat, já jsem se tu ráno díval někam jinam. Jenomže ouha, ve mně jako takové vznikne pravdivý obraz skutečnosti. Ten pravdivý obraz se zapíše do podvědomí. Prosím vás, já si tady nic nevymýšlím, to je psychologie, to je dávno známý. Takže ten pravdivý obraz v tom člověku je vtisknutý. Teď ale já ve svém vědomí to potlačím a budu sám sebe přesvědčovat, nebo dokonce i přesvědčím o tom, že jsem nic neviděl.
přijdu na detektor lži a oni mě napojí různý ty přístroje a teď se mi zeptají otázkou, různý takový ty neance kolem toho, viděl jste to, udělal to, a já řeknu ne. Co se stane? Ten můj pravdivý obraz se dostane do boje s tím obrazem, který je ve vědomí. A to je rozpracovaný, já tady neříkám nic, co není pravda. A ty obrazy se dostanou do takového prudkého boje, že dojde k tomu, že to vědomí to přenese do takzvaného éterního těla, to znamená do stavu, který řídí naše tělo, to je zažívání, krevní oběh a tak dále. A to posléze i vlastní tělo jako takový. Výsledkem je, že ty senzory, které mám na sobě, zaznamenají změnu. Můžu říkat, co chci, a přesto se to pozná. Je to vždycky pravda? Ne, není. Může se to obejít tím, že buď ten člověk je úplný, promiňte, že použiju ten výraz debil a vůbec nechápe, na to, co v tomto případě bych tím byl já, na co se mě to vlastně ptají. A vlastně ten boj nenastane právě proto, že já nejsem schopen ten obraz ani v tom vědomí pořádně vytvořit, anebo naopak mám tak silnou vůli, že ten obraz vytvořený tak silný v tom vědomí, že ten obraz v tom podvědomí je tak potlačen nebo zatlačen, že se nemůže projevit. To je pravda. Ale tak 80% jsou tyhle ty věci pravdivé. A teď o co jde? Já hledám kandidáta. Já budu říkat, pan Korál je tím, kdo koho chci za toho, aby mě zastupoval. Jestliže ale ten člověk selže, tak je to ale o mně, tak si vemu někoho jiného. To není o tom panu Korálovi, to jde o, o něco jiného, jde o mě, který hledám svého zástupce. Jdu k soudu a chci advokáta. Já nerozumím tomu, jak to je u soudu, neznám zákon, neznám spoustu věcí. A chci, aby mě tam někdo zastupoval. Ale ten někdo selže, tak si vemu jiného advokáta. Já musím mít právo ho vyměnit, já musím mít další práva, a to je ta odvolatelnost, trestní odpovědnost a další a další. Nejde o ty advokáty, ale jde přece o mě, o mou kauzu. A tady je to to samé, jde o mě, o voliče, aby jsem si zvolil dobrou vládu. Rozumím, těší mě, že máte stejnou důvod lidí jako já, jo, pro mě to těší. Já si myslím, je to něco novýho. Nechte si to projít. Můžeme diskutovat na e-mailu, jenom mě, prosím vás, ti, co by se mnou chtěli diskutovat, napište mi, protože já dostávám těch e-mailů velmi mnoho, že se jedná o dnešní den, že se jedná o diskuzi z tohoto jméno, aby to popravil. No, ještě bych se chtěl zeptat na ty věci, jo, a taky je to jenom jako podnět, jak to do toho zahrnout, jakým způsobem to vyřešit. Jestli teda zavést kvůli tomu rozporu jako v nadpoloviční většině zúčastněných nebo nadpoloviční většině oprávněných voličů. Jestli... Ne, to patří k referendu, to je něco jiného. No, to patří k tomu. Otázku, kterou máš, budeme probírat následovně, protože teď se bavíme o volebním zákoně. No, takže já bych jenom pro to, co jsme tady teďko, aby jsme to dali zhruba tak do nějakého kompletu. Tak jsou tady jakoby takové dva principy. Jestli systém kandidátů, který navrhují spolky, anebo jestli systém bez kandidátů, to znamená volba ze spoda. Tady jsou dva tyto body, aby jsme shrnuli zhruba tak to, co jsme tady teď prodiskutovávali. Takže já bych se vás zeptal a nějakým způsobem, abyste si teď i rozhodli o tom, jestli budeme preferovat systém kandidátů, to znamená politické strany, spolky, hnutí, anebo jestli se budeme věnovat bez kandidátů, to znamená tak, jak jsme se bavili doteď, anebo jestli to budeme uzavírat příště po seznámení. Takže já bych nechal hlasovat, jestli jste nějakým způsobem, nebo ještě... Můžu? No, prosím, ještě já. Já, jak
si řekl ohledně těch vlastně přes ty spolky a kandidáty, vlastně tím pádem přihrává, jak on říkal, já budu mít známého člověka někde v Českou republiky a je se mnou ve spolku a tím pádem by to se dělo vlastně pro tebe, jako jak si říkal, já mám důvěru toho člověka, i když je jiný z jiného okresu a můžu si ho navrhovat takhle, že? Protože to je ten vlastně rozdíl, když to je jenom ze spodu, tak je to jenom fakticky omezený těma regionu. Velice osobní volby. Je to osobní přístup, je to osobní přístup každého člověka ke každému člověku z toho místa, kde ten člověk žije, jak se tam, jak je tam známý. Jsou lidi, ke kterému bych si nedal opravit auto, jsou lidi, ke kterému rád si dám opravit auto, jsou lidi, ke kterému bych nešel nakoupit, je to šizunka a obráceně, takže na té osobní, notabene tento princip, vlastně, o kterých se mluví bez těch kandidátů, je postaven na principu, že volič je v očích druhého kandidáta. To znamená, z voliče se stává v očích druhého kandidáta. To už jsem o tebe slyšel, je to správně. Aby si to uležím, že jsem byl trošku na řadě. Prosím. Ale i když Láďa se vlásil ještě předtím, než v té diskuzi. Tak prosím vás, já bych se pozastavil u toho článku 21, je to na straně 7, a sice u dvou slov, u slova nebo a u slova svobodnou. Protože to nebo, to totiž připouští dva výklady a z toho právě vzniká ten rozpor mezi našimi volebními zákony a ústavou. To nebo můžeme chápat, buď si koupím rohlíky nebo chleba, anebo si můžu koupit obojí. A nikdo mi nemůže říkat, že si pekařství koupím jenom chleba. A druhý případ je, že přijdu na křižovatku a můžu jet buď to doleva nebo doprava, tak tam samozřejmě nemůžu jet na obě strany současně. A já si myslím, že tady ten správný význam toho nebo, že je takovej, jako že můžu obojí. Jo? A myslím si, že by to tady mělo být nějak zdůrazněno, že lidem mají současně právo, jak volit své zástupce, tak se podílet na správě věcí veřejných přímo. Tak to je ten správný význam, tak jak to chápu já. Zatímco partaje nám říkají, že ne, jen pomocí zástupců. No, tak to by tam mělo být nějak. Já chápu ten bod, já osobně třeba chápu ten bod, jako, že občané mají právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Já předpokládám, že můj zástupce je jedno, jestli je to komunista, jestli je to ODS, ČSSD, ale o tom, že je to občan. To znamená jakoby svých zástupců, ne kandidátů politických stran, nebo ne jakoby v tomto duchu, ale jako jistě, ale já bych byl rád, kdybychom vlastně se shodli i na tom, že ta změna volebního zákona, kterou tady prodiskutováváme, by neměla být v rozporu s článkem 21 Listiny základních práv a svobod. A že by neměla být v rozporu s ústavou České republiky, jejíž je tato listina součástí. Ještě a k tomu je právě potřeba vyjádřit nebo specifikovat význam toho slova nebo, protože kromě toho, že volím své zástupce a 10milionovým národům to jinak nejde, tak musím mít jako občan taky právo korigovat toho svého zástupce a to přímo. Odvoláním, referendem a tak dále, jo? A pak druhé slovo je svobodnou. Tak co to znamená svobodnou volbou? Svobodná volba není z kandidátky politických stran. Protože jsem omezen pouze tím, co mi na kandidátku politické strany dají. A proto to není svobodná volba. To víme. Tak, dobrý, tak to je všechno. Mám takovou malou poznámku, jestli mohu, protože se v tom pohybuju dravně let, pane kolego, tak se mýlíte. Jestliže to půjde ze zdola a reformujeme i politické strany, hnutí a podobně, a ty reformovat musíme, chceme-li přímou demokracii v tomto státě. Takže ne delegovat, ale ze spoda, jak už jsem naznačil. To znamená třeba z onoho cechu, klubu, nebo nazvete si to, jak chcete.
jo, třeba do nějakého toho kola postoupí důvěryhodná osoba, ale nesmí být omezována ani, dal by se říct, regionem, protože máme k dispozici internet a všechny nástroje pro to, aby jsme zjistili, jaký ten člověk ve skutečnosti je. Tady se přikláním hodně k Jíšovi. To znamená, že bychom měli velmi vážit, abychom aby to strašidlo politické strany, a to je tady v podobě parlamentních politických stran, co se budeme povídat, aby to strašidlo nepřerostlo v jakýsi typ neofašismu. Takhle. To znamená, skutečně dejme občanům tu možnost a zkusili jsme to pomocí otázek do referenda, zkusili jsme to dopředu a některé ty, dalo by se říct, stěžení věci už máme na internetu, na Facebooku a tak dále. A jak je vidět, nedělejme z občanů prostáčky, že to má vývoj Bůh ví jak 100 let. My Češi dokážeme v pravý čas možná divit. Budete se divit. Děkuju za příspěvek pana Valenty, který byl o tom, že se tady vlastně jakoby se necháme označovat jako nějakými antifašisty, nebo jak to tam bylo řečeno. Ne, že abychom nestoužili, pozor, nechytá zase míška. Já bych stejně rád, aby jsme si uvědomili, jestli pro nás jsou politické strany, jestli jsou pro nás politické strany nějakým jakoby přínosem, a nebo jestli chceme postavit společnost, která je na, takhle, tak jak se tady bere politika, tak jakoby, že vlastně zvítězí politické nebo programy soutěživost politických nebo programy politických stran jsou na základě soutěživosti a tak dále. My nezakládáme společnost na bázi soutěživosti, ale na bázi spolupráce a pomoci. Jako politické strany mezi sebou soutěží, špiní se, urážejí se. A to není to, co my bychom chtěli tady mít. A jako, jestli tady pořád někdo si hraje na to, že je předsedou politické strany a dotýká se ho to, že zrovna ta jeho politická strana není v parlamentu a přesto jí lidé nevěří. Jako já mám zkušenosti s lidmi a dělám to 7 let na ulici, a lidé odmítají politické strany. Nechtějí mít s politikou co společného. A v momentě, kdy mě vlastně člověk osloví, tak je to pořád o to též. Jste politickou stranou, Ježíši Maria, tak to já ne. Jo, a nezlobte se, já se s váma nebudu bavit, protože to je tak a tak. Takže já bych byl proto, aby jsme se tady teda nějakým způsobem dobrali tohoto, protože nás čeká referendum. Takže jak jsem zde vlastně jakoby nastínil, to znamená systém, jestli chceme systém kandidátů, které navrhly spolky, popřípadně politické strany. Dobře, ještě, tak pověď. No, jenom jsem chtěl zmínit ještě v souvislosti s těma volbama, že by tam měla být taky nějaká zmínka o tom, jakým způsobem kontrolovat potom ty volby a správnost těch voleb, protože to je něco, co tady dneska chybí, neděje se to a v případě, že to někdo chce, tak je mu v tom zamezováno, jo. Takže je to i vzhledem k tomu, že jsou tady technologie, jako jsou internet a čeká nás to, že budeme do těchto věcí zapojovat internet a budeme o tom diskutovat, tak stejně tak, jako ty si dneska zaplatíš nájem přes SIPO, přes banking, počítačové a tak dále, přijde ti odpověď, že jsi zvolil toho a toho, máš okamžitou reakci na to, co jsi volil, takže z těch věcech já bych to asi takto... Jako tady vzniká něco, co je potřeba vlastně dále diskutovat. My jsme, dejme tomu, že jsme tady dneska určitým průměrem uskupení lidí, ale čeká nás to, že se budeme setkávat s lidmi, kteří mají třeba jako pan Janeček, jiný volební systém a tak dále, a my je budeme vyzývat k diskuzi, to znamená na základě tohoto,
co, na čem my se tady domluvíme, vlastně to bude náš, to bude to, to naše, co, co my budeme vlastně prezentovat do jiných diskuzí a přinášet. To znamená to, že tady teď řekneme počítače, ano, počítače. Honzo. Jasně, já to, se to teda zkusím, pokusím tak nějak shrnout, jo? Takže má, máme tady nějaký principy, na kterých se dejme tomu nějak dohodneme. A takže nás teda teďka čeká, čekají dvě věci. Jednak rozpracovat každou tu část do nějakých větších detailů, právě který budou odpovídat přesně na tyhle ty otázky, že jo, který máme každý prostě nějaký. A potom teda ta diskuze vlastně s dalšíma lidma, s dalšíma skupinama, občanama a tak dále. Jo, a myslím si, že by skutečně bylo dobré udělat ještě jeden krok té rozpracovanosti, jo, protože těch otázek jako i mezi náma právě detailních, jako jak, jak tyhle ty jednotlivé věci provádět, jo, tak mezi náma se jich vyskytne hodně, každý si jich si prostě jakoby, sám těch detailů spoustu vymyslíme. Takže tohle to by, myslím, že by byl takový další krok rozpracovat aspoň teda ještě jednu úroveň těch detailů. A teprve potom to diskutovat v nějakým širším společenství, jo? Protože, jak říkám, těch otázek už prostě opravdu třeba za nějaký ty dva roky, nebo prostě, co tohle téma tady existuje, tak už je hodně. Rozumím. To znamená, když budeme brát, že, to je, že systém bez kandidátů, souhlasíme tedy se systémem bez kandidátů, to znamená, aby občan volil občana a tak dále, ano? Tak, to znamená, že souhlasíme s bodem 2, který jsem tady, to znamená volební systém shrnutí, systém bez kandidátů. Ano? Ano. Ne. Tak. Je někdo proti? Pan Valenta. Zdržel se někdo hlasování? Tak. Pakliže ano, s plnou důvěrou dále, to znamená s plnou důvěrou tak, že tento kandidát by delegoval dále, anebo ano, ale jeli první kolo, jak jste, to znamená, že toto, jestli to bude tento kandidát, nebo tento kandidát, který vznikne z této volby, jestli smí delegovat a hlasovat za vás dále, tak kdo je pro, anebo kdo je proti? To se řekne. Já bych tamhle citoval toho pána, teď mi vypadlo vaše jméno, s tím, že se jedná buď o ten můj klasický návrh, anebo jeho. To znamená, my se shodujeme, jestli jsem to dobře pochopil, v tom prvním kole. To znamená, kandidáti budou zvoleni tímto způsobem. Ale teď nastává druhé kolo, to je to oblastní kolo. A tam vznikají už kandidáti, kteří budou voleni všemi, anebo oni sami mezi sebou budou delegovat dál. To je ten rozdíl. Řík jsem to správně. To je ten rozdíl. Budu technickou jenom. Já si myslím, ale to je právě to, na co upozorujeme Honza Korál, že teď bychom si měli zvládit, jestli kandidáty spolku, anebo občany. A to ostatní bychom měli řešit už dál potom, až kdo bude mít zájem, protože to už je taková technická věc, jestli volit tak, jak přímo říkáme my, anebo jak navrhoval Richard. To už si myslím, že se dá zapracovat potom tuto návrhu. Protože v podstatě jsi pro to, aby se nevolili v první fázi spolky a kandidáti předhození. Já jsem s váma v tom, že nechci tady prostě kandidáty jakýchkoliv řekněme spolků, tak jak jsme si to tady odhlasovali. Ale jde o to, aby ty lidi, kteří jsou v tom prvním kole zvolení, tak aby se stali pouze kandidáty pro ty větší volby v tom větším rozsahu, to ty širší volby v tom regionu větším. A tam by měli zase všichni v tom regionu volit z těch už zvolených lidí, koho pošlou vejš, a ne aby ty lidi, kteří se zvolejí v tom prvním kole, mezi sebou si volili někoho, koho zvolej vejš. Jo? Ale je to důležitý detail, podle mě. To bychom měli asi probrat až v tom konkrétním řešení toho volebního zákona, protože narazíme na, teď nedokážeme to vydiskutovat. Jsme u toho, co říkal pan Sobotka, myslím. Je tam mnoho minusů, který si myslím, že jsou nebezpeční, na tom vím. A třeba budeš znát něco, co si myslíš, že je špatně na tom našem. Takže je možný to pak dohodnout, ale to bych teďka nedával do toho vezen.
protože to teďka nejsme schopni vyhodnotit, jestli systém pana Mareše pak nebo... Pak je tady varianta, že se na tom, jestli to bude A nebo B, to znamená systém voleb od spoda s tím, že tento delegát může tuto důvěru uplatnit v tom, že volí dál, s tím, že tito lidé ho můžou kdykoliv odvolat a zeptat se ho, jak on volil dál. To znamená, ty mu vkládáš důvěru pouze v určitý okamžik a pak už mu ji bereš. To znamená, že to je vlastně důvěra, která se stává nedůvěrou, protože na to, aby tě zastupoval, ano, ale na to, aby volil... Jako, to je stejný, jako když tady teďko řeknete, aby vás Ponec zastupoval někde v uvozovkách. A pak řeknete, no ale to nemůžeš hlasovat, protože to my chceme hlasovat, my všichni o tom, jak ty tam budeš hlasovat. Takže jako to je, že mu tu důvěru dáš a de facto mu ji bereš. Pakliže ti nestačí, že ty ho můžeš jako základní buňka odvolat. Ty toho člověka můžeš, pakliže jsi ho volil, tak ho můžeš odvolat. My ten systém toho odvolání vlastně máme v tomhle směru i tak nastavený, že v momentě, kdy on zklame tuto základní buňku, když zklamu, tak vlastně vy se tady sejdete a 51% řeknete, Ponec už nás zastupovat nebude a já okamžitě sedím tady u stolu, anebo mě od toho stolu můžete vyhodit k soudu, protože se budu zodpovídat za to, že jsem něco špatného udělal. Takže jako ta důvěra, kterou ten člověk tady od vás dostává, vlastně končí v momentě, kdy má za vás rozhodnout. Ne, jde o to, že může rozhodovat o všem možným, jo. Ale bylo by... Nemůže tím... delegovat člověka, který, když by to nebyl on sám. No ne, tam, ale já bych tohle takhle uzavřel. V podstatě se shodně na tom, že nebudou v první fázi předhozené spolky a jejich delegáti, ale že to budou občané, kdo budou v první fázi volení. A to ostatní už bych nechal na další řešení toho volebního zákona třeba na příště, protože... No ale to už je potřeba, aby sem každý přišel s tím písemným vyrozuměním, protože dneska vlastně jsme to písemné vyrozumění přinesli de facto, když to řeknu... A nebo se na tom shodněte, tak to vydiskutujte ještě. Já bych si vyžádal toho, já jsem tento návrh vypracoval. A dovolte mi tedy, abych k němu zaujal i stanovisko. Ano, tohle je možný. Já jsem dokonce říkal, že je dokonce i možný, že tento návrh by byl schůdnější pro současnou společnost. Ale pokud se ptáte na můj vlastní názor, souhlasím tady s panem Bonertem, který říká, dali jsme mu důvěru, bereme mu důvěru. Já jsem tady četl návrh, kdy na okresním kole je možno štvara odvolání. Z normálního, z oblastního, z okresního a referendem z okresního. Tudíž ten člověk nemá šanci, že by se někam dostal špatné, ale je to o důvěře. Jestliže já tomu člověku dávám důvěru, měl bych mu ji dát. Mám spoustu pojistek na to, aby neprošel. Prosím, já s tím nechci tlačit svůj názor. Já jenom tady chci zdůraznit, proč jsem tohleto udělal. A proč jsem zaujal toto stanovisko a proč toto stanovisko sdílí SKDE. Já jsem měl, a jenom připomínku, ke mně se nehlásil, teď to řídí Poné. Já mám jenom otázku, jestli tedy pokládáme za podstatnější. Jestli volíme ze zástupců, z nějakých občanů, který si sami vybereme, nebo ze spolků, a nebo jestli delegujeme tu možnost, aby někdo volil za nás. Co je podstatnější? Protože to podstatnější by mělo být hlasováno nejvíc. To je můj návrh. Tady padnul jiný návrh, aby to byl kandidát, který už je dál volen jinak. Nebo ta situace je jinak. Takhle jsem to pochopila. Jestli lidi volají toho, kdo bude v parlamentu rovnou. Takhle jsem pochopila celý tady ten... Teoreticky systém. Já s panem Ponertem za svou obec. A Ponert přijde do oblastního kola, jeho zvolej za oblastního zástupce. Přijde do okresního, jeho zvolej za okresního. Přijde do krajského, jeho zvolej do krajského. Krajským ho zvolej prezidentem. Takže já jsem de facto volil i svým způsobem prezidenta. Ale takhle to nelze dát. Samozřejmě za něj postupují ty další a další. Prosím vás, dle mého názoru je rozhodující to první kolo. Já osobně bych se přimlouval za to, jak to říká pan Ponev, dáme mu důvěru, tak mu dáme důvěru. Tady dáváme důvěru šmejdům, lumpům, lotrům, podvodníkům a dneska už i vrahům.
podívejte se na billboardy, kdo to je, koho to vlastně volíme, a my bez zardění zvolíme takovéhle šmejt. A tady se dohadujeme o tom nechal. Promiňte, já jsem se trošku nechal urat. Já se omlouvám. V pohodě. Jo, tak ještě maličko. Já jenom chci říct ještě jednu věc, aby došlo do vysvětlení ještě, co tady asi nepadlo. Ti lidé, kteří budou voleni v prvním kole, nebo respektive řeknu obráceně, je tady dneska nějaký zastupitelský systém v nějakém počtu lidí, ať už vemu krajské volby, okresní a tak dále, parlament, senát. Je tam nějaký počet lidí. A těmhle volbama, které my tady prezentujeme, bychom naplnili kompletně v jedných volbách celý ten zastupitelský systém. To znamená, že v prvních dvou kolech uvozovká červená linka, to je... A ještě bychom rozdělili výkonu a zákonodárnou moc. Uvědomte si, že v době, kdy nastoupil Hitler, kdyby byla tahle ta moc rozdělena, tak mohl dělat, co chtěl, a nebyla by druhá světová válka. Toto by se stalo u nás v 48. roce. Kotval by neuchopil moc, respektive by ji měl, ale musel by se řídit zákony, které byly. Rozdělení výkonné a zákonodárné moci je alfa a omega. Bez toho to nejde. A dneska u nás to je všechno dohromady. Dneska vláda udělá zákon, dá ho do parlamentu a protože tam má převahu, tak se to schválí. Ten zákon nemá ani cenu papíru, na kterým je napsán. Prezident může jmenovat kde koho, to znamená, že vlastně výkonná moc tady diktuje zákonodárny i soudní moci. Co to je za paskvel? To jsme se dostali do stavu, který já jsem tady ukazoval na začátku před tisíci lety, kdy to vlastně řídí vládce. Řídíme se dnešní ústavu. Budeme se řídit dnešní ústavu, nebo budeme čekat na jinou ústavu? Ne. Řídíme se dnešní ústavu. Samozřejmě. Děkuju. Tak můžu ještě... Jako měníme, jako to, co je tady, je teď pro nás, protože my si nemůžeme dovolit jít neústavní cestou. Nedemokratickou. To znamená vlastně tohle, co je, tato brožura je pro nás v těchto zákonech vlastně nepřekročitelná. A ještě jenom dodám to, co Antonín měl za slovo, jenom chci říct, že v podstatě si musíme uvědomit, že ti lidé, kteří budou takto delegováni do dalších kol, tak naplní celý ten zastupitelský systém, takže ne všichni propadnou v tom smyslu, že jenom pár lidí bude sedět v tom parlamentu. A to je důležité vědět, to znamená, že mnoho z nich uvozovká, když to řeknu špatně, uvízne v zastupitelském systému na spodních místech. To, jak se potom bude měnit na základě těchto nově zvolených lidí, zákony, ústava nebo místní řešení, referend, investice a tak dále, to už je na těch lidech, oni k tomu dostanou tu zodpovědnost, protože pokud by to bylo tak, jak říkáš ty, teď je otázka, jestli vydiskutovat to, co říkáš ty teď, a říct si minusy a plusy toho, co říkáme my, aby jsme to už měli hotový. A nebo to řešit příště, ale já si myslím, že bychom to klidně mohli vyřešit dneska. Otázka je, jestli... Jednu připomínku. Demokracie na světě existuje 2500 let. Politické strany asi 140 let. Konec konců i ty šlechtické parlamenty, které vznikly, jak jsem to tady naznačoval, byly voleny těmi šlechtici. To znamená, oni, kdybychom odbourali ten lid dole, tak je to totéž, co my chceme teď jako lid. To tady už dávno bylo. Řekové volili obdobným způsobem. Byl to městský stát, samozřejmě my musíme udělat opatření, aby se místo pár tisíc do toho vezlo 10 milionů. Ale jak oni volili? Na tom setkání toho města, tenkrát Athén, to bylo tak, že ten někdo tam předstoupil a přednesl návrh. Tam se nevolilo tím, že se počítali jednotlivý hlasy. Tam byl aplaus, buď schvalovací, anebo pískot neschvalovací. Pokud bylo ticho po pěšině, tak ten návrh nepotřeboval být vynomován, protože nikdo o něj nestál. To je jako kdyby se zdrželi hlasování. Tudíž, tam nikdo nepočítal hlasy a bylo jedno, jestli zvolili 80-90%. Zvolili velkou většinu. To je ten systém, jehož naplnění my dneska chceme. My chceme naplnění v tom smyslu, aby lidé si mohli volit to, co chtějí. Aby to byli oni, kdo rozhodují. A ne nějaký papaláši nějakých stran, aby to nebyli lidé jako převodní páka, bohaté, finanční korporace a podobně. To jsem chtěl právě říct, že tím, že v tom prvním kole budou zvoleni nějaký lidi, kteří budou mít důvěru těch lidí, tak tam nastane právě ta velká změna,
že tyhle ty kandidáti budou úplně jinými kandidáty, než ty, který nám cpou ty politické strany. No, proto jsem říkal, že... Ale souhlasím s panem Sobotkou v tom, že právě občané mají právo se podílet přímo na té volbě, jo, těch zástupců, ale už ne z těch, už a zákonodárců samozřejmě, ale už ne z těch, kteří jsou nám nadspaní, ale z těch, kteří jsme si zvolili s tou důvěrou. To je ten rozdíl, prostě, který tam nastane. Podílet na volbě koho? Někoho, koho vůbec se neznám. No, teď to říkám, to souvisí s další řadou. To je, já se blížím k tomu stávajícímu systému. Já potřebuji, aby ten, komu se dal důvěru, se mu ji dal jednou a provždy. Pokud selže, no tak chlapče, to si to pěkně odneseš. To budeš hezky sedět a do chládku. Ty musíš dělat to, co je po tobě žádáno. Jestliže selžeš a korupce obzvlášť by byla velmi silně trestána. Tohle to jsou prostě návrhy, kde je jenom něco. Já jsem ty věci rozpracoval, já jsem kolem toho napsal i rozsáhlý knihy, dělal jsem studie o tom, kdo to byl Baťa, jakým způsobem to celý fungovalo, všechno tohleto. Já bych vám všem doporučil, zkuste si něco z toho přečíst, abyste pochopili, o čem to je. Ale to je teď všechno narychlo. Můžu tady ještě jednu věc? Dokážeme teda, tady vlastně nikdo nemá rozpor. Prakticky jsme se na všem shodili. Jediný, co navrhuje Richard a co navrhuje my, je takový rozpor. Jsme schopni teďka dát, vydiskutovat tady minusy a plusy daného řešení, aby jsme se teda rozhodli, protože bychom asi teďka to měli probrat, protože když přikročíme k referendu, tak se k tomu stejně příště budeme vracet. A jako není nic od toho, že se stejně o tom může mluvit dál, jak ten volební zákon bude ještě konkrétně vypadat. Takže jako o to nejde, ale jde o to, aby jsme se aspoň dneska shodli na tom, jestli ty volby pojedou od spoda občany a delegátů občanů a nebudou už potom žádný volby další vlastně následovat. No, takže teďka, já nevím, přejdeme k tomu, aby jsme teďka si řekli minusy a plusy jednotlivých, aby lidi řekli minusy a plusy a shodli jsme se na tom teda, že vydiskutujeme lepší řešení. Dobře. Zkusme udělat ještě jednu. Dneska ho neudělám. Zkusme se zeptat lidí všech, jestli by byli pro to, co tady říkám já, a nebo pro to, co říká tamhle kolega. Říká, prosím vás, uvozovka, to jsou stejně jenom návrhy. Takže zkusme to se podívat, kdo je pro co, aby jsme věděli, pokud tam bude zastánce třeba, promiňte, jenom vy, no tak to škrtne. Jestli to bude, tak budeme diskutovat. Asi jo. Takže, dobře, takže já bych dal hlasovat o tom, jestli chceme ano s plnou důvěru těchto občanů, kteří volí dále, anebo jestli ano, ale jen první kolo stejně přes média. To znamená potom, že by někdo dostával prostor v médiích a tak dále, že bychom tady zašli do těch. Takže kdo je pro tvůj návrh, to znamená, kdo je pro tvůj návrh toho, že si zvolíme občany a potom jim vlastně, jakoby já tomu říkám, tu důvěru nedáme nebo sebereme. Ale jenom tady ty věci, to je souhlova. Ne, počkej, nech to, ať se ukáže. A potom, nebo kdo je ten, kdo je pro ten návrh, takže kdo je pro tvůj návrh. To se ještě říct, to pro a proti nějaký. Právě to je ještě jako menší diskuze ještě. Já bych to spíš položil jinak. Budeme se dneska bavit a diskutovat o tom, o těch dvou návrzích, anebo nebudeme už dneska diskutovat? Dobře, v tom případě chceme diskuzi na tato dvě témata, to znamená, kdo je pro. Moment, nechte ty ruce nahoře, protože se 2, 3, 4, 6, 8, 9, kdo je proti? 2, 4, 6, 8. To znamená 9 k 8. Budeme diskutovat.